Mohlo by to mít drastické následky, že bych třeba nevydržela do půlnoci. Cože? Aha, my jsme už dávno online. Mm-hmm. Teď jsme online, takže Terezo. Tak dobrý večer. Dobrý večer. My už si tady dobrých 7 minut povídáme, vlastně jsme už mnoho toho řekli. Ano. A teď se dozvídáme, že teď jsme jdeme online. Takže my online. My vás tady znova přivítáme ještě jednou. Toto si jedeme ještě jednou. Jo. Ano. Dneska máme vzácného hosta, jak vidíte. Je to tak. Otec myšlenky. Terezu Pergnerovou. Dobrý večer. Ale to byl tak hezký úvod, co my jsme měli. Přátelé, škoda, že jste tu nebyli. Kdybyste ho slyšeli, no, lepší krásný úvod, krásně jsme to řekli, vy? Že? No. A přitom nemáme nic připravený. Ano, to je pravda. Dneska to bude čirá improvizace. Doufáme, že se budete ptát. Máme tady vele vzácného hosta. To už si řekl vlastně po třetí, protože řekl to poprvý, pak teď a teď. Jo, já jsem to chtěl zdůraznit, aby si toho lidi opravdu vážili, stejně jako já. No ono to pak strhává ten opak právě. Jo. Víš, že do komentářů, cože, a tak to si představuji někoho jiného. Ne, bude to laskavý předsilvestrovský večer. Ano, já jsem chtěl vysvětlit už znova, máme podobný časový posun, jako jsme měli se Štěpánem Kozubem, když jsme točili v Ostravě, ale to je složité. My dneska budeme mít takový vlastní Silvestr si uděláme, protože zítra jsou 3 tygři na Primě. To je konkurence velká. Těm jako nemůžeme, jako ty možná jo, ale já určitě ne. Takže dneska si uděláme vlastní Silvestr. Mám teda zkušenost, že jakmile se řekne Silvestr, tak lidi očekávají brutálně dobrou zábavu. Jo. Takže já, když jsem viděla před Silvestr s Terezou Pergnerovou, tak já jsem úplně jako zvážnila, protože já jsem nejméně vtipný host a hlavně já nemám žádný historky. Ne? Ne. Takže moje jediná připravená otázka, máš nějaké veselé historky z natáčení? No to si právě jako střelil úplně vedle, protože já je hrozně ráda prožívám, ty věci, ale pramálo si je pamatuju potom, nebo neumím je vyprávět, nevybavěj se mi. Takže doufejme, že někdo ještě přijde dneska večer. Ano, já možná řeknu, že jste si všimli, že tady máme ještě nějaké židle, takže možná ještě někdo přijde. Vedle mnoho židlí, mnoho lidí a tak, mnoho prostoru. Můžeš říct, kde sídlíme? Protože kdyby někdo chtěl opravdu si nacvičit Silvestra, tak třeba přijít. No, jako sem. To nevím, jestli Rejže o tom můžu říct. Já taky ne. Pan režisér s děsivým výrazem v očích říká, že hlavně, ať neřekneme, kde sídlí. Já jsem tohle jednou udělala, když jsem začínala v rádiu, to jsem opravdu jako byla hodně mladá, a nějak mi došly cigarety a já jsem požádala, jestli by někdo mi nepřinesl cigaretu. Tam se sešla parta lidí, všichni jsme kouřili v tom studiu a vysílali. Tak to byl můj konec v rádiu. Ano. To bylo první soukromé rádio Golem. Mm-hmm. No. Ježiš, tak já jsem nikdy moc rádia neposlouchal, takže vlastně, ale slyšel jsem ten název to určitě. Říkám, byl to Golem, bylo to první soukromý rádio a bylo to hrozně fajn, protože tam vlastně já jsem byla fakt, ještě nebylo vůbec ESO, byla jsem jako mladá, zkoušela jsem, co to dá a hned takovýhle hezký zážitek, no. No tak to je super, tak první historka je tady. No ale to byla taková bezpointová, no. Přátelé, ptejte se prosím, dotazy na Terezu, možná nás ještě někdo poctí naší další návštěvou. Začíná to hezky. Moc hezky. Já bych začal, jo a přátelé, podstatná věc, my pořád jedeme takovou kampaň, kde kdyby nám někdo třeba chtěl ještě přispět a nepřispěl, tak pořád můžete, je to na Hit-Hitu. A myslím, že to máme v popisku. Totiž pan Kubelík je otcem nositelem myšlenky Vox TV a já jsem tedy měla být s vámi v té partě, ale bohužel moje dcera měla covid, takže jsme byli všichni v karanténě a nemohla jsem tam být, takže mě to hrozně mrzelo a já to chápu to, že teď tady jsem, že ti vlastně můžu vyjádřit podporu, že ti hrozně fandím, protože ono nikdy není jednoduchý něco začít, protože něco je myšlenka a potom to postavit. Ježíš, ty jsi úplně geniální. Já jsem moderátorka, takže já jsem si to nastudovala. Na tom, protože ty se mi o tom projektu vyprávěl, že na našem soukromém setkání, takže hrozně ti fandím, protože tohle je vlastně takový jako zkouškový. Ano. To je na nečisto, než to spustíte v Ostrym. Ano. No. Já moc děkuju.
Já jsem to i říkal, to by jsem to říkal vám taky, že my jsme teď měli 2 týdny takových menších fuck-upů, takže 5. se těšte, 5. bude livestream, takový ano. dost podstatný, kde rozjedem další fázi, takže to, ale já bych začal, když už tu máme pár dotazů, ale já bych začal tím, co zajímá mě. Jednak, jestli to nevíte, tak já jsem si tady pozval, a žena promine teďka, asi nejúžasnější ženskou, jakou jsem kdy v životě poznal. Ale velice zvláštní tohle. Jo? Já poslouchám. No, a nemyslím si to jenom já, protože my jsme měli vlastně v létě turné po republice s Mr. Kubelík Show a na všech skoro štacích se byly 3 klasické otázky na 3 hosty. Ano. To byl Orlík, to byl první, druhý byl Mike Peep a třetí byla vždycky ty. A já jsem všude říkal, jak jsi úžasná, protože to si teď budu takový... A to bylo takový jako hrozně intuitivní setkání, ano. Protože vlastně, když jste mi napsali nebo z tvýho týmu lidi, tak já jsem jako cítila, že mám jít, že prostě mám jít, že to bude bezvadný a i já na to mám hrozně hezký ohlasy. A zejména mě moc jako chlapy jako moc nesleduju a mám spíš jako ženské publikum, tak tam jsem zabudovala u chlapů. No to jako, si. Ty papričky, jako. No hodně jsi zabudovala u chlapů. A mě by vlastně zajímalo, protože jsme to úplně neprobírali, jak ses potom měla, protože jestli já jenom, vy co to nevíte, tak my máme takovou pálivou show, kde hosté pojídají pálivá jídla, Tereza byla a ty jsi to zvládla úplně královsky. Jakože úplně, to dobrý, ještě, úplně ještě jako ke všemu. Výborný omáčky, ano. Jak jsi to zvládala třeba den poté? Úplně krásně. Jako fakt? No, jasně, ale to já už jsem ti to myslím říkala i tam, že vlastně ty papričky, to je taková jako spravedlivá, poctivá potravina. Stejné věmy máš, když ji konzumuješ, stejné věmy, když opouští tvoje tělo. Je to prostě, je to velice spravedlivý proces, ale já si hlavně myslím, že jednou za čas je to pro náš organismus dobrýho trošku prohřát. To je takové trošku ano. víc. Tak. Já ne, pořád, asi v průběhu dneška se budu tak různě odklánět. Já budu ten mikrofon když směřovat. Tak mě usměrní. Ne, to by byla škoda. Pro mě je vlastně utrpení zůstat třeba, ale já to zkusím, jo, na jednom místě. Takže já dobrý, vím, že ty jsi měl nějaký, že ti nebylo dobře. No tak ty, ale máš několik hostů za týden, že jo, se kterými pojíš tohle. No, já jsem to měl, vždycky jsme to točili vlastně 2 díly za ten den v to pondělí, což teda to bylo poprvé, co mě to s tebou sundalo, protože my jsme pak ještě v Patreon verzi, kdo jste neviděli, tak na závěr jsme si dali ještě 13 milionový extrakt, jen tak jako na špičku jazyka a já jsem po tobě měl kolik, za hodinu a půl to New Graves. Ano. A mě fakt se udělalo špatně, že jsem si myslel, že to poprvé odvolám, jakože že to zruším, že jo. Zpamatuj, že já jsem tam seděl v křečích. Já vím, že už ti jako nebylo dobře, ale pořád si byl gentleman, ještě se stačil se mnou hezky rozloučit a tak děkuji. Zamávat. No ale pak... to já říkám, abyste viděli, co to je jako za železnou lady neuvěřitelnou. S tebou to nic neudělalo. Ne, pálilo to samozřejmě, no, tak ale... jako čím víc člověk mluvil, tím víc to pálilo, proto si kladl ty otázky, že jo. Ale my jsme si, myslím, jako tak dobře v ten okamžik sedli, že vlastně to člověk upozadil. Že to není tím, že bych byla železná lady, ale mě bavilo jako studovat, co to se mnou dělá a překonávat to. Ale samozřejmě pálilo to, no. Jo. A dělalo to, jako něco to teda dělalo. Jasně, jo. Jasně. Ale kluci byli smutní. Ty byli smutní, jako já jsem viděla ty pohledy, jako jak to, co... Co se jako děje. Jasně. Tak, já se podívám... No, tady krásná otázka. Sik, ten bude asi hodně zdravý. Ano. Zdravíme Teresku Pergnerovou. Rádi ji zase vidíme. Co teď dělá a co plánuje? Tak začneme tak jako tak ze já široka. Jsem takový neplánovací moc typ. Já jsem dítě okamžiku, nebo žena okamžiku. Mm-hmm. Já ráda přijímám věci tak, jak přicházejí. Moc netlačím, ale věnuju se v podstatě 2-3 roky charitativní činnosti. To mě naplňuje moc, protože je to úplně odlišná práce než show business. Takže tam já jsem taková jako hodně uzemněná, protože to je hodně o té každodenní činnosti. Mm-hmm. A jestli něco plánuju, ale nemohu o tom ještě takhle otevřeně mluvit, protože to není 100% jistý, takže bych nerada byla zatluč hubu, ale určitě jako něco vytvořím. A to asi není to, co má spojitost s jistou možná
vznikající novou věcí. Nebudem to... Nevařme. Ještě nevaříme. tak. Ale já bych to rovnou, když to načala, tak já bych se u toho chvilku zdržel. To je tvoje nadace. Ano. Nadace Terezy Bergnerové. Neumím dělat kampaně pro sebe, ale umím pro jiné. Takže, kdybyste nechtěli podpořit nás, tak je tady ještě jeden možná zajímavější projekt. A to je tvoje nadace. Projekt, samozřejmě. Co to pro ty, kdo by o tom nevěděli? Co to vlastně, co je ta myšlenka a tak dále? Tak my jsme to zakládali s tím, že vlastně pomoc má být konkrétní a že nás zaujala ta myšlenka, aby člověk, který chce pomoci a chce se stát součástí nějakého příběhu, tak aby věděl přesně, komu pomáhá, aby se s tím mohl nějak identifikovat. Takže to je naše cesta, to se nám daří naplňovat, ale samozřejmě nejsme velká nadace nebo nadační fond. My si opravdu všechno musíme odpracovat od píky a někdy je to takový, jako že člověk už to nemůže táhnout, ale znova tě něco posune dopředu. Takže pokud by vás to zajímalo, tomu asi nebudeme věnovat před silvestrovský večer, ale kdyby vás to zajímalo, tak www.nftp.cz, tam obměňujeme a aktualizujeme konkrétní příběhy lidí, kteří třeba potřebují zrovna teď v tento okamžik pomoc. A když je to člověku blízký, když se s tím stotožní a chce být toho součástí, že se někomu prostě malinko ulehčí anebo pomůže, tak může, protože je tam přímo i platební brána a vlastně vidí hned ten svůj dar, co to pro toho člověka znamená a tak. Takže a to rovnou je... to jde vlastně pak. Jasně. Přímá tak. Pomoc, žádné přes tam další... konkrétní účel, není to tak, že bychom hromadili peníze a pak je nějak jako samovolně rozdělovali, to ne, my jsme šli tou cestou konkrétní pomoci, protože jednak je nám to blízký, protože všechny tři jsme se pohybovali v show businessu, takže dělali jsme i misi, takže dobře víme, jak je ta adresná pomoc hrozně důležitá. Tak to je to, čemu se věnuju, co třeba není tolik vidět, ale hrozně mě to naplňuje. A kdyby to někdo třeba teď... Běžte se tam chvilku mrknout klidně, ještě jednou řeknem ty stránky. Pokud máte dva monitory, tak na druhém si na chvilku zapněte NF. Ano, jako nadační fond Terezy Bergnerové. Tak, NFTP. CZ. To jsou teďka ty, ne, ty NFPčka, ano, co se prodává jako umělecká díla, ne? No, někdo mi to taky teď říkal, jestli jako nezaznamenali jsme nějaký nárůst. Jako... No to bys měl ale dobrou doménu, to jako za pár let bude mít jako několik milionů dolarů třeba hodnotu. Ale kdyby to někdo, to znamená, jak to třeba funguje konkrétně, to tam je jako konkrétní případ, ano, nebo... Ano, tam je vždycky konkrétní účel, konkrétní případ a lidi vlastně se můžou stát součástí tím, že přispějí na nějaký konkrétní účel, anebo můžou podpořit činnost fondu jako takovýho, to už je na nich. A nebo jenom tím, že třeba zazdílí ten příběh, protože ono nejde o to a asi to ani není možný, aby člověk neustále přispíval, protože musíte stabilizovat taky sebe. Ale tím, že ho pošlete dál a dozví se to někdo, kdo třeba je tím dárcem, tak to ohromně pomáhá. Mm-hmm. Je třeba někdo nebo nějaký příběh, co ti jako tak utkvěl? Já vím, že každý je jako specifický, samozřejmě. Ale něco, co si fakt říkáš, jako stálo to za to prostě. Tak já ohromně se raduju z toho, jakým způsobem my k těm příběhům přistupujeme. Protože nedávno jsme právě měli příliš se narodil bez genitálií a naprosto jednohlasně jsme se rozhodli, že tím, že bychom zveřejnili jeho jméno, fotografii, tak bychom mohli do budoucna, 10 kroků dopředu, třeba tomu chlapečkovi způsobit nějakou újmu nebo ho vystavit šikaně. Takže jsme se prostě rozhodli, že zveřejníme příběh, kde neukážeme toho chlapečka, kde neřekneme jeho jméno, neřekneme, odkud je, ale jenom odpřísáhneme, že víme, že ten příběh je skutečný. Myslím, že to bylo něco málo přes 24 hodin, co se podařilo. Jo, no tak to je vynikající. Naprosto. Aby mohl chodit do speciální školky, protože kontakt s dětma mu samozřejmě svědčil, takže z toho se ohromně raduju, ale i z toho našeho přístupu. A to není samožerský, ale je to ohromně citlivý přístup a přemýšlení o pár kroků dopředu,
že to není jenom o tom, tak rychle tady někoho máme, vystřelíme to ven, zveřejníme, ale že fakt je tam i to uvažování nad tím, aby jsme někomu neublížili mm-hmm. nebo nepřivodili nějaký nepříjemný okamžik. Mm-hmm. Takže když máme toho Silvestra, tak jste nebyli jako Nirvana. Ne, tak ona byla jiná doba, no. Ale to je zajímavý případ. Když jsme u toho, co na to říká, že kdo by nevěděl, tak kluk z obalu Nirvány, nejslavějšího alba, že jo, tak žaloval Nirvánu za to, že mu zničili to. Ano, život. Ano. Když to je těžký něco hodnotit, víš, jako my to známe z článků, který tady vyšly, nevíme v podstatě o tom nic moc a to se možná týká i té práce, která tě vlastně čeká v tom Vox TV, protože to je, lidi často teď pracují s informacemi tak, že si je prostě přečtou a tím to jako hasne. Mm-hmm. Hotovo, je to pravda. Je to tak. Je to tak. Já se podívám, co tady máme dál. No tady ten jsem zrovna přeskočil. Hezký večer, prosíme Teresku o více informací o jejím nadačním fondu, možnosti přispět ostatním a kdo vše může žádat o pomoc. Tak. Já mám ohromnou jako výhodu, že já to nepřečtu takhle. Mm-hmm. Že tady vidíš, jak ti ohromně důvěřuju. Jo? Prostě, a vyber taky, jestli je tam nějaký negativní, tak ten taky vyber. No zatím jsem tam žádný neviděl, krom zvuku, který jsme měli trošku zpožděný, ale to už by mělo být v pořádku. Jo. Takže to byl takový ten časový paradox, že ty vlastně něco říkáš. Ten nahoře a nebo prostě tady ten za křeslem. Jako pošteloval. Vše je vždycky, jak má být. No tak, hele, tak už tady máme takový ostřejší. Ano. Zelený sníh, jaký má Terka názor na cenzuru na internetu? To je ostrý, jo? To. Tak to pálí. Takhle. Krásný silvestrovský dotaz. Ono je hrozně těžký to hodnotit, samozřejmě. Já osobně nejsem příznivcem násilí nebo vulgarismu a nebo urážlivých věcí. Ale zároveň jsem taky příznivcem nějaký svobody projevit se, vyjádřit, což nejde vždycky ruku v ruce se zodpovědností. Já myslím, že člověk by se měl plně uvědomovat, že řeknu-li něco, tak jsem za to opravdu plně zodpovědnej. A musím si nést následky. A jestli tam někde není nějaká záklopka, tak samozřejmě potom dochází k tomu, že vytrhneme z kontextu nějaký případ a takhle bychom mohli cenzurovat úplně všechno. Jo? A kdo je tvůrcem té cenzury? Kdo tam bude sedět a říkat, tohle je ta... Víš, to je ta otázka, je ono, co mě jako zajímá, kdo to ve finále rozhoduje. Kdo jo? To rozhodne? Je to algoritmus, je to tak, int, tak, který tak, nerozumí česky? Takže těžký, jo? Velice těžký, nejde asi, rozhodně není nic černobílý, samozřejmě. Jo? Mm-hmm. A co řekneš, to je nejčastější argument, když já prostě jsem celkem kritik Facebooku a sociálních sítí, já to teda nemám rád, to říkám otevřeně, ale co... Klasický protiargument je, že Facebook je soukromá společnost a vlastně si jako může dělat, co chce. No ty dělá. Ty dělá, no. Takže ano, to je pravda. Tak jsme naletěli všichni, no. A tak jste si mysleli, že to budeme jo, hezky že to, šířit. Že to bude hezký. No to taky je samozřejmě a taky je to nástroj. A taky je to nástroj, protože opravdu můžeš jako narovnávat poměry sil a tam už to začíná být samozřejmě nebezpečný, protože právě protože je to soukromá společnost. Mm-hmm. No hele, já možná, protože to se stalo, tuším dneska, tak to by mě zajímalo, když jsme u toho tématu, tvůj názor, kdy třeba Twitter zabanoval, a teď kde já to mám, doktora Maloneho, což je jeden z průzkumníků mRNA vakcín a tak. A on se provinil tím, že tvrdil jako jeden z vynálezců, ale toho systému, to znamená, dalo by se říct, že ví, o čem mluví, tak tvrdil, že podle něj je jako přirozená imunita důležitější než jako vakcinace. Ano. To on tvrdil. A teď ho Twitter zabanoval, jakože mu zrušil účet. Jenom když jsme u toho, tak máš na to nějaký názor? Ale tak to se děje dnes a denně. To se děje dnes a denně a to nemusí být jenom tohle téma. Ono ukazuje se, že samozřejmě je tu nějaký jako chtěný názor, akceptovatelný a pak jsou tu ty, který jsou méně chtěný
a který teda čeká tenhle ten osud. To je, a opravdu to ale souvisí s tím, že je to soukromá společnost. No. No. Takže s tím jsme jako měli počítat, ale nikdo to moc neřešil. Až když se to týká tvýho vlastního tématu, ke kterému zaujímáš nějaký názor, který zrovna nespadá do toho žádaného, no tak samozřejmě. Že mě tam přijde trošku jako, nebo ne trošku, hodně nebezpečné, no, že jako odborníci s jiným názorem na tu problematiku se označují za dezinformátory. Že jako přece vždycky byl jiný odborný názor, že i na některé složitější případy si doktor nechal vypracovat víc lékařských posudků a každý z těch doktorů měl ale trošku jiný názor. A teď najednou část těch doktorů se ustřihne a jsou to dezinformátoři najednou. Jako... Tomhle to je geniální čas, protože čas bude tím rozhodčím. Čas jako ukáže mnohé a samozřejmě všichni jsme v nějakém procesu. Každý z nás může být obětí, může být v procesu poznání, omylu, to tak je a ten čas je v tomhle hrozně důležitý. Samozřejmě to je úplně jako tenkej led tohle. To je ohromně tenkej led a všímám si toho každý den. Ale já to vidím spíš v těch jako sociálních rozměrech, protože byly Vánoce a spousta rodin se nenavštívila. Protože byli rozhádaný. Kvůli očkování. To je velice smutný jako jev. A to, co se stalo se společností, zda to bylo jako, byli jsme rozděleni záměrně, vědomně, anebo se to opravdu jenom takhle jako přihodilo. No máme tu občany první a druhý kategorie, to tak bohužel je. Mm-hmm. A mnozí se tak i cítí. Jako podřadní prostě. Jasně, tak to je. A mě tam přijde ještě, a tady máme krásný navazující dotaz na Vánoce. Ano. Mně tam přijde strašně jako nebezpečné, a to, že já bych tu, tady se vede debata očkování, neočkování, já bych to vzal a vrátil bych to o krok zpátky, co mě děsí, že tady stát 44krát porušil zákon. Byl z toho soudně uznaný, že porušil zákon a nic se neděje. Najednou je to v pořádku, lidi nejsou v ulicích. Já si říkám, co by se stalo, kdyby se to třeba stalo v roce 94 třeba. Jo, jakože že stát porušil jednou, by porušil zákon a ústavní soud by ho z toho shledal. Víš, tohle, já bych tu debatu vrátil o krok zpátky celou. No, říkal jsi, že to je Silvestr tohle. Jo, hezký Silvestr. já vůbec nechápu, co to sem jako taháš, jo. Protože hlavně, mám pravdu, celý rok, víc jak rok, to poslouchaj. Všichni to poslouchají a budou to ještě poslouchat, jo. Nechceš jim. No já jsem se právě jako, tomu chtěl vyhnout a ono to. Bez očko, bez covido, bez smutno. Tak jo, tak řekneme nějaký vtip hezký. No, nebo takhle, protože já vím, že je to tvoje téma. Vím. Tak ve chvíli, kdy se do něj pustíš, tak budeš platit nějakou pokutu. Jako jak měl Petr Čtvrtníček, když řekne jméno Havel, tak 100 platíš. Ano, a půjde to na charitu. Tak. Jo? Tak. Dobře, já už mlčím. Ale buď mluv. ne, jsi štědrý filantrop. Dobrý, já jsem mě to od té svobody dostalo. Tak, a ti jako. Třeba lidi i sami řeknou, jestli teď v tom tvém live streamu, jestli to chtějí, jestli je to... Já jsem tak jenom naťuknu. Já myslím, že jsou přesycený. No, teď já taky. Já jsem se zařekl, že to teď nebudem tady přes Vánoce řešit. A už je to tady. No, já tě budu hlídat. Tak jdeme pryč, jdeme k Vánocům. Si vzpomněl na vtip. Když je Silvestr, tak řekneme vtip, ne? Ano. Jde takhle, babka, je trošku zprostý, to můžem na Silvestra, ne? Můžeš, teda určitě. Den před Silvestrem. Je krátký. Jde takhle babka na Slovensku do kostela, zakopne o práh, rozvalí se a říká, jaj do piči, jaj zabít, co psa mohla. Přijde k ní farář a říká, babka, tak to se rozpráva, jaj ty koko, co psa tě lakla. To je celé. Já neumím poslouchat vtipy, no. Jo, jo. Všim jsi, jo? Ano, všim jsem si. No, na konci vtipu by měla přijít taková jako... Já vím, ale kolega se smál. Ano. Smál, akorát ho lidi neslyšeli, pak se smál. Jo, no. Děkuju. Máš teda děkuju. Ještě nějaký... Ne, radši ne. Tak, tady máme Beata, otázka, co jste dostala od Ježíška? Mm-hmm. Tady máme silvestrovské téma, teda postvánoční. A co by si vůbec přála, nebo je spokojená, co jí život nadělil? Zvládá to skvěle.
Tak počkej, abych na nic nezapomněla. Tak já ti to když tak řeknu. Ponožky. Ponožky. Ponožky, ale krásný. Mikinu, termoprádlo vojenský, protože to jsem si přála, já ráda chodím, tak abych byla v teple. Takže termoprádlo. Přála jsem si mop, ale ten jsem nedostala. Počkej, ty jsi přála mop? Já jsem si přála mop. Já jsem takovej zoufalec, že jsem si přála mop. Ale abych to vysvětlila, jo. My máme hrozně zvířat. Takže tak, jak doma uklízíš normálně, tak já musím uklízet 100x víc, protože my máme 21 plus 6 koťátek, takže si to máme 27 koček a každá ta kočka má 4 tlapičky. A když je venku prostě mokro a oni chodí ven, no tak prostě všude vidíš ty tlapičky. Takže já jsem chtěla mop, abych nemusela ten kýbl a ten hadr, tak jsem chtěla mop. Zapomněli na mě. Takže zase mám jako, mám hadr. A mám takže hadr. Jedeš hadrem, jako jedu hadrem, normálně no, na koštěti. Smeták, jo, ne na čtyřech, no, normálně. No, ano, normálně. To už by mě bolely i kolena. Já už jsem trpěla dost. Takže to, ale jinak my jsme tyhle Vánoce letos spojali trošku jinak, protože jsme říkali, že to nebudeme přehánět s dárkama, takže Natálce dorazily dárky až po Vánocích a my jsme se takhle jako obdarovali pomálu, ale vlastně jsem zjistila, že se vůbec nic jako nestalo. Nic se nestalo. Ne, nám o mnoho víc chutnala večeře, nikam se jako nespěchalo. Jo. Že jako teď, a teď ten Ježíšek. Ne, ono vlastně ten celý ten proces toho, že jsme byli víc v klidu, nehonili jsme se, věděli jsme, že si to letos uděláme malinko jinak, než jsme, než jsme zvyklí, tak nás hrozně vyklidnilo a Natálka to neuslyší ráda, jestli se dívá, ale já bych to i příští rok viděla takhle. Jo, jako si to rozdělíte ty Vánoce ano, třeba ano. Na několik dní a proč ne vlastně? A bylo to fakt jako hrozně milý. On ten stres a schon, člověk má pocit, že všechno musí být. Mm-hmm. Myslím, že nemusí. A má to i výhodu třeba. Jeden štědrý večer si můžete dát popelku, druhý štědrý ale večer sám doma. Jo? Samozřejmě. Proč vlastně nemít štědrý tříden třeba? My jsme hrozně rychlí. Ta doba je strašně rychlá, protože je zacíleno na to být jako všechno mít to super, být nejlepší konkurenční prostředí a to nás lidi nesmírně jako rozpohybovalo do kmitočtů, který jsou úplně zbytečný, se domnívám. Mhm. Já teda. Jo? Ale říkám, zní to jako krásné Vánoce. Zdravíme krásný. Natálku. Ano, příští rok. Já jsem jí pouštěla tvoji hlasovku, protože Natálka pozdravovala tady pana Kuplíka, ano. Mistra pana Kuplíka a on jí nahrál hlasovku, takže Natálka ano. Jako, cože? OMG. Tak. Jestli si co si přála a jestli jsi spokojená, co ti život nadělil? Jsem spokojená. A ale já už jsem trošku, tak přece jenom nejsem nejmladší a jsem už trošku vytren. Jo, ale já to tak cítím, proč mi to bereš? Pardon, já již nejsem nejmladší. Pardon. Já bych si to s dovolením jako ráda ale zopakovala. Člověk by to neřekl, to můžu ohromná, aspoň takhle. Je to ohromná svoboda. Jo. Je to ohromná svoboda nebýt nejmladší. Mají to těžký mladí lidi. Mladý. To bych i souhlasil. Protože oni, než se jako objeví, než to všechno pojmenují, tak jsou tisíckrát rozptýlený tím konzumním světem a komerčním světem. Takže než jsou vlastně schopný si říct, kdo jsem, kdo já jsem, co opravdu chci, tak tisíce vlivů je svede z cesty. Aspoň teda já to takhle vidím u nás, jo? Že to mají těžký. Ne, to já souhlasím. A teď, jak už jsem stará, jak už nevím, co jsem chtěla říct. Co ti život nadělil a já jsem na to chtěl navázat, spokojená. Co jsi říkala. Takže. Jo, jsem spokojená s tím, co mi nadělil, samozřejmě. Je to proto, protože je to tak, jak to je. Člověk, když prožívá nějaký temný chvíle, tak rozhodně se v nich nelibuje. Ale pak, když je ustojí a překoná, tak do té doby, než přijdou další, tak si to hrozně užívá. A já se snažím vlastně považuji za štěstí to, ten přístup k tomu, že vlastně se nehroutíš, když to zrovna není úplně perfektní. Když jsem sem jela, můj muž byl ohromně nevrlej. Ale to byl tak nevrlej pán. Jakože jedeš sem, jo. Říká, tam to lezeš. Jakože strašně, ne proto, ale že on totiž pracuje v Praze, takže se musel pro mě vrátit a vezl mě na otočku zase rychle sem. Takže byl takový opravdu nevrlej. A pak si pustil vážnou hudbu, jako nemluvili jsme, ale
mohla bych z toho být jako špatná, ale já mu rozumím. Nehroutím se z toho, že zrovna mě teda skvěle jako nepřipravil na silvestrovský vysílání. To všechno je život. Jenom my lidi často to chápeme, ty propady, jakože tak a teď už, jako je to navždy takhle. Ne, ne, vždycky je to kontrast. Po tom špatném přichází vždycky to dobrý. Vždycky. Souhlas. Že jo? No. Naprostý souhlas. Krásný, a já dokonce si myslím, že často, nebo mně se to děje, když chci v životě jako něco, někam se posunout, ano, tak to většinou chce nějaký větší krok, jako odvážnější. A tomu kroku dost často předchází ale naprosté peklo. Jakože to, a když to ustojíš, většinou se mi ukázal, takže ten posun se povede. Ale máš to třeba podobné zážitky? Nebo? No já to mám buď jako intuitivně, že třeba okolí si myslí, že ten můj krok vůbec není jako správnej a on je přesně jako úplně perfektní. Ukáže se hned a zadarmo. Ale pak samozřejmě je to i tak, že než se k něčemu odhodláš, než vyjdeš tím směrem, který tě naplní, tak to často bolí. V naší profesi se tomu říkají, to jsou porodní bolesti prostě. Když to bolí, trošku se to jako kazí všechno, bude to dobrý. Když to jde moc snadno, ano, tak nebývá to tak dobrý. No. Naprostý souhlas. Jo, jo. Naprostý musíš souhlas. Si zasloužit vlastně. Ano, jako. Přesně, já to tak beru vždycky. Musíš že... si, ano, to ještě malinko máknu, ještě trošku. Tak. Je to tak, z toho se nesmíme hroutit. Jako, samozřejmě prostředí je v čemkoliv, jakýkoliv práci je konkurenční. A když chce člověk dělat něco třeba, ty jak jsi začal dělat něco novýho, tak já to znám u toho fondu, že musíš mnohý překonat. Mockrát se musíš sám přemluvit, ne, nevykašlu se na to. Tohle je problém, překonám ho. A zase půjdu dál. A někdy se to ani nejeví, jako že se to vyvíjí, ale pořád se to vyvíjí. Minimálně v člověku samotném. Přesně tak. Já naprostý souhlas. Víte, to je krásný. No, jsme se tak krásně sešli. Já jsem to hodil úplně do Karla. Nevím proč. No, protože to máme spojený. Tyhle významný dny ano. Jsou s mistrem spojený. A ty zpíváš, ale ne? No já jsem kdysi jako jednu dobu jsem se živil... Ne, lidem jsem nespíval a ani to dělat nebudu, ale já jsem se živil po barech, jako v Itálii, no hraním na klávesi a zpíváním, tak vidíš. Ale to bych nedělal, já jsem dlouho nic. No, ano, tady režisér stejně děsivě kroutí. Jako. Ale co to teda máš za tým, prosím tě, od samých dobrých věcí tě zrazujou. Už tady mohli být lidi z ulice, tady za námi na návštěvě, už si tady mohl preludovat. Ale možná ne tým je asi možná v pohodě, možná Mára bude ten problém. Ne, Mára reprezentuje teď tým. Já ho tak beru. Je to tak, ne? Tak. No. Takže... Velmi, velmi, velmi hezký muž, takový sympatický a tak. Škoda, že ho nevidíte. Ale třeba za pár hodin... Zas o tolik jste nepřišli vlastně. Ale teď asi půjdem k tomu... Přemýšlím, jestli ještě k těm dětem. Ne, kašlem na to. Jsem chtěl být zase... Co? Jo, že ten Mára je strašně jako sympatický, hezký, chytrý člověk. Škoda, že ho nevidíte, ale možná za pár hodin ho poznáte. Tak jenom kdybyste neviděli. Posíláš tak... domů, jo, tohle. Ano, on si to potřeboval nahrát na mobil, jo, tak je vidět, jak v živém vysílání to... Takovýhle videíček jsem se nanatáčila, kamaráde. No ne, já jsem chtěl ještě, tak když bude ten Silvestr, tak pěkně to dáme z vesela vážně. Protože já už jsem to možná říkal, ale já jsem jel vedle nějaké holky v tramvaji a teď jsem jen tak jako díval, co tam dělá na tom mobilu. A pro můj starý, stařecký, takový ten rozvrzaný mozek, kdy tam ty kolečka do sebe pomalu zapadají, to bylo naprosto nepochopitelné. Ona tam prostě swipovala, to už jsem se naučil. Ano, a teď prostě Instagram, něco napíšu, švih, TikTok, haha, další... 5 videí, teď SMSka přišla, zase něco napsala, někomu lajkla a to všechno bylo během 30 vteřin snad, nebo něco. No, oni jsou hrozně a já jsem úplně vůbec nechápal. No. A mě z toho začala jako skoro bolet hlava hned. A teď jsem si říkal, jako jestli třeba nebudou pak mít ale problém se soustředěností, nebo víš, že když potřebuješ nějaký problém uchopit trošku složitější, tak potřebuješ čas ideálně o samotě, aby tě nikdo nerušil a promyslet toto? Oni jsou vybavený, ale jo? Už se, no podle mě už to mají geneticky tam daný, že do jakého světa se rodí. Protože já to vidím Natálka, co ona jako během chvilky zvládne. No, nedej bože, když se jí zeptám, Natálko, jak se dělá tohle? Tak ona je úplně otrávená, že mi to dlouho trvá. Než to pochopím, než to udělám, než to nacvaknu, to je pro ní strašně zdlouhavý. Oni jsou dynamický,
jsou rychlí, nemyslím si, že by byli necitliví. Nejsou necitliví, jenom nemají takovou míru třeba odvahy, proč by měli svoje city nějak prezentovat. To my jsme z generace, ty jsi teda mladší než já, ale jsme, že rádi, když nám lidi rozumí, když jako jsme čitelní. Mm-hmm. Oni to nepotřebují tohle k životu vůbec. Vůbec. Jo. To já se teprve budu učit, já mám malou dcerku, takže zatím budu poslouchat. No počkej, to bude ještě jako to. No to bude ještě, to já už nebudu vůbec stíhat, jako vůbec prostě. To už. Ale děti, myslím, i nasávají to z rodiny, že lecos můžeš ovlivnit samozřejmě, ale zase nemůže je člověk izolovat, protože nemůžeš je znevýhodnit. Oni v tom světě potřebují žít a oni v něm většinu svého života stráví. My už tak jako asistenti budeme mávat. Ano. Vděční, že za náma někdo přišel na návštěvu. Přesně tak, no. Když nebude nějaký za sebe. Já se jí snažím, nebo se ženou se jí snažíme udělat aspoň kus těch devadesátek. Takové to prostě to svobodné, radost, bez no. internetu a takové ty nesmysly. Rozumím. Tak pokročíme, když tak se ptejte, přátelé. Dotazu tady máme požehnaně, takže do půlnoci toho máme víc než dost. No, ale my ještě bychom se rádi spojili potom s naší společnou, jak bych to řekla, dobrou duší. Nebo dobrou duší a dobrou tatérkou a herečkou. Ano, ano. A komičkou. No teď ještě ne. Ne, my neříkáme, Mára že už. Mára udělal. že to nemá. Ale my ještě říkáme, máme 20 minut. Ano, že něco bude, víš? Že přijde čas. To se dělá v televizi. My jako s dovolením, já se dám vedle tebe, trošku si tam vlezu na ten stupínek, my moderátoři, avízujeme. Za chvilku jsem vletí, jo. Za chvilku se ukáže. Ano, vypadá to, že dostane infarkt každou chvíli. Takže vlastně vyhlašujeme takovou soutěž, kdo uvidí Máru. Ano. To je místo vánočního prasátka. Když nebudete celý den. Já nemusím, já už ho vidím. Ano, teďka byl s ní rozhovor v DVTV snad s tou paní. Viděla jsem, ale já jsem neviděl ten rozhovor teda. Já jsem viděl taky tu reklamu. Ano. Tak. No a jdeme samozřejmě. Terko, pamatuješ ještě na setkání s Michaelem Jacksonem? Jak na to vzpomínáš, jestli vůbec? Ano, samozřejmě a vždycky. Vždycky, protože tak jednak Michael Jackson, no. tam není o čem. Ale já myslím, že i spousta mladých lidí, kteří třeba ho neměli šanci celou tu jeho tvorbu zažít, tak stejně z něho cítí pořád to fluidum, tu jedinečnost. To tam prostě je. Já si myslím, že pořád, když slyšíš Beat It nebo Billie Jean, ten zvuk je pořád dobrý. Prostě. Brutálně nadčasový. Ale ono to prý bylo tak, že všechny zvuky nový vždycky šly nejdřív k němu. On si vybral, co bude používat a to ostatní potom šlo do těch. To je možný. Já vím, že tam byl s ním to dělal Quincy Jones, jo, což je naprostý genius, jako neuvěřitelný. Já jsem s ním viděl nějaký dokument a tam ty jeho jako znalosti byly úplně prostě jazzu, funk, přes klasiku, úplně to sypal jak nic, takže to si myslím. Ano, ale co s Michaelem? Popovídali jste si, nebo? No, chvilku, ne nějak dlouhou dobu. Člověk by rád řekl, bylo to dva dny, ale ne, ale pro mě to bylo, protože já jsem ho vždycky uznávala, takže samozřejmě se člověku třesou kolena, je lehce jako nejistý a vlastně nevěří té situaci, že vůbec se může odehrát. Tak takhle to ve mně zůstává i teď, protože nikdy vlastně to nestratilo na své intenzitě. Nikdy. Michael Jackson je prostě Michael Jackson, byť se odehrály pak jako věci, které. No, na to já jsem chtěl navázat vlastně, jaký je na to tvůj názor? Protože ono toho bylo spoustu, že jo, vznikly nějaké dokumenty a tak dále. No, to je tak, jako já jsem vždycky velice obezřetná, když má něco takovou jako velkou mediální masáž, když, to, jako, když se to valí, tak to je pro mě vždycky prostě červená kontrolka, vykřičník, pozor. Jo? A cítila jsem to stejně i u toho Michaela Jacksona. On samozřejmě byl v tom posledním svým čase docela nepohodlný, protože on začal i říkat věci, které právě nespadají do toho všeho proudu. Mm-hmm. A umím si představit, že by to mohlo být i jinak. Umím si to představit docela jako perfektně.
Mně se líbí tyto krásné diplomatické odpovědi, které řeknou naprosto vše a jde to slušně a krásně. Tak to má být, protože můžou se lidi mezi sebou štěkat, ale vlastně to potom není diskuze. To se jako přeřváváme a každý je přesvědčený o nějaký svý pravdě. A jsme u toho, co je teda pravda. A jaký teda budeme analyzovat. A kdo udělal ten rozbor. A kdo ji prohlásil za pravdu. A čí je. A kdo kontroluje ty, co kontrolujou. A všichni se dopouštíme omylu a myslím, že člověk jako hodně pracuje se svým vnitřkem, čemu vlastně jako chce trošku, pardon, i věřit. Čemu chce věřit, co je mu blízký. A já jsem člověk, který jako zatím mě má intuice neklame. Samozřejmě, že nejsem neomylná, jednoznačně ano, ale necítím žádné drama tady u Michaela Jacksona. Mm-hmm. Prostě ne. Tak, já taky ne, já jsem se s ním teda nesetkal. Tak si pojďme zaspívat Michaela Jacksona. Pojďme si zaspívat Michaela Jacksona. Přátelé, ptejte se. Dneska máte dvě možnosti. Můžete podpořit buď Vox TV, ano, nebo nadační fond Terezy Pergnerové, anebo se jen tak dívat. Jednoznačně, každý má svobodnou vůli a to je perfektní právě, že já nemám ráda nátlaky, ať už jsou to pozitivní či negativní, nemám je ráda, protože nejlepší rozhodnutí je to svobodný, který jde prostě z tebe, že to teď právě to tak chceš a uděláš to. A má to tu největší hodnotu. Souhlas naprostý. Vy si ovšem na tom Hiditu vedete mnohem líp, jako. Evidentně projekt Vox TV má jako ohromný potenciál, protože my, když potřebujeme podpořit třeba chod organizace, tak tam je to opravdu jako... Ale pozor, za každý ten dar nesmírně děkujeme, protože nám třeba často přispívají lidi, kteří sami nemají. Mm-hmm. A to je vlastně nejvíc, jako ohromný. Jo. A pak máme pár třeba společností, který prostě mají chuť, můžou a teď podpoří třeba nějaký konkrétní příběh. A hodně lidí dělá na sociálních sítích jako spolupráce. Já nedělám spolupráce, ale vždycky ráda poděkuju zadarmo těm, kteří poslali peníze někomu jinému. To dělám já. Takže já neprofituji, ale děkuji. Ano, děkujeme. Ano, děkuji. Všem, a dopředu i děkuji. Tak, dopředu děkujeme, co jste podpořili. Terezu, teda její fond a... Poděkování umět poprosit je, myslím, jako takový ten základ, který nám rodiče vštěpují 1 až 3 roky. A docela dobře se s tím pak pracuje i v tomhle věku. Je to tak. Když to tam zůstane. Je to tak. A já ještě mě napadlo, když jsi byla u mě, když jsme u toho Michaela Jacksona, tak ty jsi říkala, že jsi byla s Ozzy Osbornem, s kapelou, z Rolling Stones, myslím, ne, že ne. Aerosmith. Ano. A že paří velkomocně. Ano, my jsme ano. Od toho šli, nechceš to trošku... To je právě ono. Já vím, že mnoho lidí by s těmi zážitky, které mám, určitě jako šli ven a vlastně by to bezvadně znělo. Ale já jsem zase v tomhle hrozně opatrná. Víš, jsem hrozně opatrná, protože já mám úctu k těm lidem, čímž nechci říct, že jsou to neúctivý věci, ale proč by jako nějaká Pergnerová, rozumíš? Bezvýznamná Pergnerová měla vyprávět jako o takových hvězdách. Mně to přijde, já se vždycky cítím, nedělám to ráda prostě, protože cítím za prvý respekt, úctu k tomu, co ty lidi udělali, a vnímala bych to jako takový jako chvástání. Mm-hmm. Nemám ráda chvástání. Ale prostě paří velkomocně, jak si tehdy. Tak oni samozřejmě to byli všechno živočišní jako chlapi, takže jednak uměli pařit, byli to rokeři, dávali to najevo, byli vždycky jako velký exibouši, takže ohromná sranda. To není o tom, že by se odehrávali nějakým jako nepřístojnosti, ale velká sranda, to jsou prostě fajn lidi, ale samozřejmě umělci. No tak. No to znáš. To znám taky. Tak popiš. Taky jsem byl na to bych radši nedělal. No. Já už jsem si tohle odpařil. Jo, naštěstí. Já taky, no. Já už jsem fotr, takže už mám dopařeno. Fotr ne, jsi tatínek.
Rok a půl. Takže no jasně, to si tatínek. Ale já jsem takový ten správnej fotr. A to každej. Snažím se. Myslím, že každej tatínek. Jako zejména dcer. Ano, protože dcery umí nádherně s tatínky. Ano, takže... jestli máte někdo dcery, tak myslím, že víte, že si umí nás omotat kolem prstů. Určitě, jako nic. Tak... Mám tady, že odkaz na nadaci jsme dali do chatu, což ano. Bude už asi dávno stará zpráva teďka, protože já to jedu postupně. Ty to vůbec nekontroluješ, mě to je jako... Kontroluješ? Já to jedu postupně, jo, akorát jsme tak třeba hodinu zpátky v těch dotazech teďka. Takže... Já nemám pojem o čase, omlouvám se vůbec. Tak. Mám dát prej mikrofon níž. Ano. Otázka na paní Terezu Pergnerovou. Bude ještě mise Nový domov? To nikdo neví. Mm-hmm. Já kdybych to věděla, tak to samozřejmě řeknu, ale žádný zprávy nemám. To znamená, nejsem ani oprávněná hovořit za televizi Nova, protože to je projekt samozřejmě televize Nova a nebyla jsem delegována, abych hlásila jakýkoliv zprávy. Takže opravdu to nevím. Takže je to ve hvězdách. V rukou boží. V rukou boží. Až pojďme takhle. To tam odevzdat. Tak. No, hele, my se tomu asi nevěnem tady tomu covidu, protože na to jsou dotazy. A tak je čtý teda. No, teď právě. Ano, tak no, teď dobře, proto tak to říkám, čtý, že já za to ale nemůžu. A ty na ně budeš odpovídat. Jontovský. Já bych se chtěl zeptat Terezy, ano. To si ty, ne já. Jestli měla covid. Jestli je podle ní covid tak nebezpečný, jak ho všichni prezentují. To je právě ono, já nejsem odborník, jo. Já nejsem odborník, já jsem hloupý, nevzdělaný člověk, takže já jedu pocitovky. Rozhodně bych nepodceňovala to, že skutečně někteří mají potíže. Rozhodně. I v mém okolí to tak je. Já mám osobní zkušenost, Natálka měla covid, všichni jsme byli v karanténě, nikdo z nás to nechytil, aniž bychom teda dodržovali nějaký jako výrazný izolační opatření. Takže já rozhodně nespochybňuji covid jako takový, ale brojím proti tomu, aby byli lidi strašený, nebo aby byli k něčemu nucený na bázi strachu. Protože já jsem přesvědčená, že všichni máme v sobě nějakou docela schopnou kontrolku. Mm-hmm. Něco, co nám opravdu jako docela zodpovědně říká, jak se máme chovat. A když říkám zodpovědně, tak opravdu myslím zodpovědně. Pokud je člověk nemocný, tak asi nechodí mezi lidi, neměl by chodit mezi lidi. I když tohle nás naučila konzumní doba. A to konkurenční prostředí. To ano. Je jedno, že jsi nemocnej. Do práce. Mám tady, ježiš, mám strašně práce. Tohle jsme se leta naučili. No tak teď se teda to musíme odnaučit. A je-li někdo nemocný, určitě by měl zůstat doma, starat se o sebe, věnovat pozornost tomu, jak žiju. Jo. Ale jsem zásadně proti vyvolávání strachu. A to zejména kvůli starým lidem. Mm-hmm. Jo, a protože ono pak buď strach, anebo pocity viny v tobě vytvořit. Vytvořit pocit viny, že někomu ublížíš, nebo že je to možné. Všechno je možný. Ano, všechno je možný. A když budeme zodpovědní a budeme zapojovat i mozek a svou intuici, tak si myslím, že to může být docela zdravá společnost. Mm-hmm. Že asi nemůžeme čekat na to, že přijde někdo, kdo je osvícen a řekne, tohle dělejte a tohle je jediný správný. A hrozně mě mrzí vyděšený dědoušci a babičky, který opravdu jako pro některý to mělo katastrofální následky, že jsou opravdu osamělí. Jsou osamělí, protože jsou vyděšení a bojí se. Strašně se bojí. Mm-hmm. To je pravda, to já vím, že já jsem tam měl jednoho z hostů Danielu Kovářovou, což je bývalá ministryně spravedlnosti a měla vlastně, vytvořila vlastně organizaci, která pomáhala právně v covidu jako lidem. Myslím, že teď to zase obnovili, pokud se nepletu. A ta právě říkala, že to, co vlastně se stalo jednak starým lidem, tak u těch starých to říkala konkrétně, že to je jako na bázi nějakého asijského mučení vlastně, kdy jako toho člověka zavřeš mezi čtyři stěny a vlastně jako zamezíš mu jakýkoliv kontakt s okolím. Že,
že v tomhle ohledu to třeba takhle viděla. No, ono to je jako samozřejmě složitá otázka, že jo? Ale staří lidé jsou samozřejmě jako bezbraní. A vždycky jsme přece pohlíželi na ty moudré osoby, které vybudovali tuhle zem, takže že jsou zranitelní. Takže určitě ano, musíme být obezřetní, musíme být zodpovědní, ale mnohý lidský povahy se vyděsily natolik, že vlastně začaly být nemocní už jenom tím strachem. A to není v pořádku. A co si divného je, pokud přemlouvání, vysvětlování, pokud to stále jako nefunguje, no tak asi to má nějaký svůj důvod. A opět zase tak strašná mediální jako masáž, že slabší jedinec se může cítit opravdu velmi nepříjemně. Může to na něj začít působit. Mm-hmm. Souhlas, nám tady zase tancuje po studiu, ty jsi to nevšimla. No, Rejža, no? Ne, jen tak tancoval tady prostě. Měli jste jedinečnou kolem. Příležitost. Ještě kousek. Ne, ještě jste dost nehladověli, abyste, někdo strčí. abyste viděli Máru. Tak, tady jsou takový ještě jako vážný témata. No jsou, já přemýšlím, jak to, ale lidi se ptají, tak musíme být, hlas lidu, musíme, hlas lidu. Vox, ano, populi hlas vox lidu, dej, hlas lidu, hlas boží. Jo, my prej pak potřebujeme sluchátka, abychom slyšeli nějakého hosta přes Skype, který možná bude nebo nebude, uvidíme. Tak. Je tady, a už bych teda poslední, a půjdeme od toho covidu to, Terko, jsi očkovaná, nebo se radši vzdáš výhod pro očkovaný, pokud tedy nejsi? Já tady jenom řeknu za mě, já třeba na tuhle otázku vůbec už neodpovídám, ale protože si já myslím, že tohle vůbec se nemá jako řešit ve společnosti. Víš, že to je prostě, jak bych se mě zeptala, měl jsi třeba syfilis, nebo jako... To jo, jenom, že oni to takhle jako nastavili. Oni to takhle nastavili, že vlastně jako teď tu máme někoho, kdo ano, a máme tu někoho, kdo ne. A kdo ano, může toto, kdo ne, nemůže toto. Takže takhle to bylo postaveno. Takže já rozumím tomu, že lidi se mají tendenci se ptát, protože když se nezeptají, tak to pak zjistí před restaurací, nebo je ty nejdeš s náma. A proč? Jo, no a já tak. A mě už dokonce mluvím s jednou jako velice milou právničkou, která je revizorkou nadačního fondu, tak ona mi říká, ty jsi vlastně ten občan druhý kategorie, viď? A my se tomu jako samozřejmě smějem, z čehož vyplývá, že jsem odpověděla na otázku. Ale já bych jenom k tomuhle, všichni buď říkají ano nebo ne, já bych, a tím bych to uzavřela, já bych si nikdy nedovolila někomu říct neočkuj se, anebo očkuj se. Mm-hmm. Nikdy v životě. Protože my musíme se naučit, je-li to dobrovolné, rozhodnout se plně a jednoznačně sami. Naprosto s vědomím toho, že je to naše rozhodnutí. Nikdy bych si nevzala na svědomí to, že někomu řeknu, no to jsi blázen, neočkuj se. Anebo naopak... Jdi, udělej to. Ne. Prostě musíme se to naučit. Najdi to v sobě. Všechny informace, které potřebujeme. Pardon, jsem přesvědčena, máme v sobě. Všichni je tam máme. Tak, tím jsme to krásně uzavřeli. Přátelé, pojďme od toho covidu pryč. Pojďme, Konkrétně jestli tam máte... Zase vrátí, ale to já ne, to lid. Lid je hladov po tomto tématu, jak se zdá. Čemu věnuješ pozornost, to jako tvoříš. Tak, to je ti jasný. Já věnuju pozornost chatu teďka. Ano, takže... tak vidíš. Tak. Takhle je to na vás, o čem to bude. A přesně tak, říkat, když nás... No to vůbec nebylo silvestrovské. Oni se bavili to o tom. No. Nahoďte nám nějaké... Nebo vtip třeba tam někdo pošlete. Ano. Já se k němu za 2 hodiny dostanu, jako tímhle tempem mojí rychlosti. Sik, ten zdravý, ano, se ptá opět. Teresko, první díl podcastu byl super. Budou další díly, kde ho můžeme slyšet? Ano, dneska zrovna mi psal náš milovaný Honzík, který pro nás dělá ty finálové úpravy, že už je 2 i 3 a že brzo to půjde ven, takže to se moc těším, ale my jsme na Google Podcast, jsme Spotify, Apple, tam taky a co?
všude. Mára říká, že všude. Tak Mára to sice nezná, všude. Ale jsme všude. Tak, jsme všude a jestli pořád držíte ale, hrozně půst, mě těší, tak... protože my nemáme žádný samozřejmě promo, takže tím, jak je to aktivita nadačního fondu, tak samozřejmě to není jako aktivita zábavního průmyslu. Tak my to tak jako pozvolna rozjíždíme, ale docela jsem ráda, že lidi na to reagují a hrozně mě to potěšilo, mm-hmm. takže děkuju, příteli. Tak. To byla, jo, byla příteli, to přítel. Ne, on tam někdo psal, pročkej, já to jenom, Jana M. syn zabavil můj mobil, good vibes, tak to složité. Já vím, to bude Jana, protože někteří jsou určitě z mýho Instagramu. Vás všechny zdravím, protože s Janičkou já si píšu mm-hmm. přes ty soukromé zprávy a vím, že má takovýho syna aktivního, takže to se bude týkat určitě, určitě jí. Tak, přátelé, kdybyste zatím měli čas, chtěli třeba podpořit nás nebo Terezu, její projekt, tak můžete. Pokud jste to tak už učinili, tak děkujeme a teď následujte dál a držte půst, protože když budete držet dostatečně půst, tak uvidíte Máru. A jo. Ty na mě tak koukáš úplně, no, co ze mě vypadne. Já jsem to teď nespojila si s Márou a říkala jsem si, tyjo, to je nějaký, to neznám, že se jako 30. před Silvestrem drží půst. Ano, to je naše nová tradice. No, mě už utíkají myšlenky samozřejmě a jsme zpátky u toho věku. Tak a jsme zpátky v chatu. Má Tereza nějakou osobní špatnou zkušenost v oblasti charity a jak vybírá a prověřuje projekty nebo lidi, které podporuje její nadace? Ano. Tak samozřejmě jako bez toho se to neobejde, protože člověk musí k tomu přistupovat i trošku kriticky. Má-li být nějaká pomoc smysluplná, tak samozřejmě musí být prověřovaná. Nikdy to není tak, jako že na první dobrou. A já mám fajn holky, který umí prověřovat právě díky Misenový domov, takže vždycky ten proces je trošku zdlouhavý a máme několika stupňový ověřování. A dokonce, i když už je třeba příběh připravený na zveřejnění, tak pořád počítáme s tím, že se může něco vyjevit. Ale není to proto, já nechci říct totiž, že lidi jsou jako špatní, nebo že by si vymýšleli, ale lidi někdy podlehnou tomu, že je něco, co ty chceš slyšet. Mm-hmm. A vlastně netuší, že o to vůbec nejde. Že vůbec nejde o to, jestli je to tklivý, nebo ne. Že opravdu jde jenom čistě o to, jestli je té pomoci potřeba. To je celý. Mm-hmm. A oni někdy mají pocit, že vlastně k tomu musí ještě něco přihodit, že je to málo, že vlastně to není dostatečný, ale pokud je potřeba pomoci, tak to je bez debat prostě. No a není to tím, že by lidi byli jako zlí. Samozřejmě, že jsme taky měli pár případů, kdy se to od začátku taky nejevilo úplně, úplně čestně, ale takový prostě propadnou sítem, no. To tak je. To tak vždycky. Vždycky tě to mrzí, ale je to tak. No. Ale už nám to začíná tady hezky. Terko, jaký je tvůj nejoblíbenější vánoční i nevánoční film? Na co ráda koukáš? No. A já jsi tak zaradoval, už je no, to tady. No, už je tady ten Silvestr, panečku. Nasmějeme se. Já teď jsem viděla jako Lásku nebeskou, na tu se vždycky ráda podívám, ale já to mám zejména kvůli tomu začátku. Jo. Protože to je něco pro mě, jo. Tak jako když máš pocit, že na světě není dostatek lásky, jdi se podívat, jo, na tu letištní halu a teď tam vidíš ty lidi, jak se objímají a to je vlastně hrozně nadčasový. Nevím, jak je to v těch letištních halách teď. Ale to je ještě zajímavé. Nevím, jestli tam je dost lásky teďka. Ale to je ještě zajímavé, jo, že tím, jak nosíme ty roušky, mm-hmm. tak samozřejmě už tolik nevnímáme mimiku druhé tváře, což je podle mě hrozně nebezpečný u dětí a malých dětí, protože ty potřebují vnímat tvář, potřebují vnímat ty emocionální projevy, úsměv, zamračení a rouška je něco, co tě sterilizuje a dokonce tě to může připravit o určitý jako emoční rozvoje. Jo? To jen tak mimochodem. Promiň, že jsem a se teď, vrátila. Teď tam, se, teď kilo. Tam, tak, kilo je tady. Berete si na livestreamy, prosím vás, cash, jo? Protože karty se tady neberou.
Tak, přesně tak. Já tady, promiň, já jsem jenom četl to. Ne, to si přečti, jak potřebuješ. Jo, můžu, no? Tak já tady mám knížku rozečtenou. Já když tak se jako zamyslím a nebude ticho. Nebo dobře. Takhle, tak ty jsi zkušená moderátorka, že jo, ty s tím nemáš. Zrovna mi dneska psala jedna moc milá slečna z Instagramu, jestli jsem jako před tím nervózní. Mm-hmm. A já jsem psala, když jdu jako host, tak ne, ale když jsem moderátor, tak ano. Jo, to tak je, protože neseš tu přesně odpovědnost. Tak. No. Já jsem nervózní v obou dvou případech, takže... No, ale dneska jsi říkal právě, že už to máš tady v tom Vox TV trošku jinak. Ale jo, už to jede míň, ale to je tím, že jsou live streamy, kde je ku podivu často víc fuck upů, protože jak je to live, že jo, tak nikdy nevíš. A pokaždé je to něco úplně jiného. To je ten půvap, ale ano. Myslím, že to lidi mají rádi. Ale dámy podivu... a pánové, sledujete Vox TV, zůstaňte s námi. Tak, hned jdem podepsat smlouvu potom za rok. Ale teď já nevím, co se... Jo, že já tady cítím tu podporu toho publika, víš, že když prostě nebudu vědět, tak se doptám. A vlastně jako trošku tím přenáším tu zodpovědnost i na ně, že to není jenom na mě. Tak, dělíme se. Tak, šeruju i úspěch, i neúspěch. Takže v tom je to jako lepší. A to je ale, myslím, i hezký posun, jak my trošku máme tendenci na tu dobu malinko jako nadávat. Mm-hmm. Je to tím, že stárnem. Tak, je to tak. Tak, ale tohle je třeba úžasný, jo, že ona přináší právě tu možnost, že sdílíš v tento daný okamžik tamhle Jirka, Pepa, Tomáš, Radka, Petra. Josefína tam sedí. Ano, jsou tam. Zdravíme tento, Josefínu. Tento okamžik vlastně můžeme být tvůrci toho něčeho, čemu dáváš ty prostor, ale jsme tam všichni. Naprosto. Že vlastně nenechaj tě ve štichu. Nenechaj. Je to tvoji. Je to tak. Jste naši, přátelé. Ano. Tak, jak jsme na tom s časem? To není čas čirou náhodou na... No tak teď jak my to uděláme? My tady teď... Tak přátelé, my teď... Stupeň jedna. Tak stupeň jedna už, jestli už trpíte hlady, tak je dobrý, že jsi tam nebyl vidět. On si teda vzal masku, abyste ho nepoznali. A proč nemáte tu masku? Jo, on tady měl takovou děsivou masku, to je jedno. Tak přátelé, my zkusíme to, co jsme v dějinách našich livestreamů ještě nikdy neskusili, a sice spojit se s hostem přes Skype. A teď já teda uvidím, jestli se nám to podaří. A zatím, pokud než se host připojí, tak já se můžu zeptat. Ty si to hlavně krásně můžeš natrénovat, protože tyhle spojení budou pro vaši televizi důležitý. Budete mít zpravodaj. A teď je otázka, jestli se vidíme a slyšíme. No, my se slyšíme. Tak, už se slyšíme. Krásnou ozvěnou. Ahoj, Kačenko. Ahoj, zdravím. A ta ozvěna nám tam bude pořád. Já doufám, že Mára s tím něco udělá. Protože je velice nepříjemný hovořit do ozvěny. Ano. Ano. Člověk pak ztrácel ve svých myšlenkách. Kačenko, Mára se ptá, jestli máš sluchátka, jestli by to nešlo vzít si sluchátka kvůli tomu vazbení. Já sluchátka nemá. Nemá sluchátka? Nemám, bohužel. Na to nejsem zaměstnaná, ani nemám představu, kde jsem. Teď už je to lepší. Vypněte. Áro? Tak my teda vítáme, já teď nevím, jak to jde slyšet ven, my tady máme vazbení, ale vítáme Katku Kajru Hrachovcovou. Ahoj, jestli nás slyšíš. Ahoj, já vás moc zdravím. Krásný večer. Tak. Slyším vás hezky. Jo, super. Tak my tebe taky, doufám, že i diváci. A... No já bych začal, holky, vy se přece znáte,
nechci říct, jak dlouho, to, nebo jako delší dobu, jak jste se poznali? Já to nechám na Na tobě, protože já jsem teď tady mluvila strašně dlouho a chci, aby si ti lidi užili. Aha, tak moc děkuju. Tak úplně víc první řadě, trošku slyším taky teda ozbení, ale nemám ty sluchátka. Tak děkuju, že jsem se k vám mohla připojit. Teď jenom se zeptám, slyšíte mě dobře? Ano. My ano. Jo, tak snad je to dobrý. No, my se s Tereskou, my se známe vlastně od úplného raného mládí, hned vlastně v nějakých těch 15-16 letech, když jsme nastoupili a dostali jsme se obě dvě na Státní konzervatoř v Praze, tak jsme se spolu dostali i do jednoho ročníku a troufám si říct, že jsme spolu i blízce se přátelili, kamarádili, takže jsme byli vlastně kamarádky. A pak na nějakou i další dobu, jak se ta cesta rozešla, ale vlastně víme o sobě a troufám si říct, že se vlastně sledujeme a prostě víme o sobě a mě moc těší, že teď máme takovýhle virtuální spojení. Já naprosto, jo, já to všechno za prvý potvrzuju a hlavně úplně mluvíme z duše, Kačenka, protože my třeba, i když se nevídáme jako pravidelně, tak ve chvíli, kdy se buď slyšíme, anebo se někde potkáme, tak jako kdyby ten čas toho nevidění se vůbec nebyl. Je tam ta vzájemná, pořád je tam nějaký napojení, pořád je tam nějaký vzájemný respekt, úcta, vzpomínky, je to hrozně hezký. A já právě jsem s Katkou mluvila, když se domlouvalo, jestli bude moc být tady. A byla jsem hrozně ráda, že jsem jí zase mohla slyšet, ten její hlas, tu duši, kterou ona vyzařuje. No. Tak, Katko, my máme příkaz od našeho pana režiséra, jestli by si z mobil mohla otočit prej jako na ležato. Tak. Tak prej takhle je to. Už vás mám, už jsem si vás položila. Prej takhle je to. Já vás i vidím líp teda. No tak. To je dobrá technická, děkuji. Tak. Já bych se zeptal, kde teďka jsi? Proč vlastně nemůžeš být tady s náma? No, s váma bych byla moc ráda, ale v tuhle tu chvíli jsem ve Velkých Losinách v hotelu Diana. Jsem tady přijala pozvání a velice ráda a už po druhý od své kamarádky Veronky Záhorský, která mimochodem i spravuje jednu z nadací, ta nadace se jmenuje Korunka a hodně vlastně na Moravě působí, takže nadace Korunka v Luhačovicích dělá veliký akce a opravdu pomáhá už, co vím, i já vodní, tak nějakých 20 let. Takže tady je to hezký spojení, že já teď tady vlastně s ním můžu být. Mm-hmm. A hele, já, když jsem se na to díval, tak jsem si projel třeba tvoji Wikipedii. A víš, že jsi na Wikipedii? Asi jo, že? Jo, vím. A tam je napsáno, Kateřina Hrachovcová je česká herečka, moderátorka, tatérka, numeroložka, osobní koučka, ilustrátorka a malířka. Tohle všechno děláš? No, je to pravda. Já jsem vlastně moc ráda, že to tam je. Nepsala jsem to tam vlastně já, ale je to všechno skutečnost a ke všemu se hlásím a všem jsem vlastně jako činná a co se týká třeba, nevím, koučování a malování a čo ještě, tak to jsou i věci třeba, o kterých se dlouho nevědělo a potom je tam vlastně někdo zapsal. Každopádně i co se týká tetování a vlastně teda herectví, koučingu, numerologie, tak na to mám živnost. Takže opravdu je to i moje práce, moje zaměstnání. A jak to teda všechno stíháš? Je to bezvadný v tom, že to stíhám, tak jsem vlastně jako nezávislá. Je to doslova tak, jak to cítím, jakou mi to dělá radost, co vlastně přichází, takže já v tuhle tu chvíli asi úplně ze všeho nejvíc, je to velice pestrý. Jo, jsem herečka, to mám ráda, souvisí to s divadlem, s kterým pořád vlastně jako jezdím. Teď jste mi zmizeli z obrazu. Jo, Mára to přepnul na celek. Takže uvidíš sama sebe teďka chvilku. Teď vidím jenom sebe. No, ale my tě vidíme. My tě vidíme krásně, ano. Krása. Jo, tak to je bezva. No, takže vlastně jezdím s představením, jezdím s divadlem, jehož jsem i spoluautorkou, takže to je, jsem vlastně i autorkou, představení můžem i s mužem, takže to je ta herecká věc a
jinak řekla bych, že téměř každý den se setkávám s lidma a to je vlastně ta numerologie, osobní vlastně výklady a to, že jsem tatérka. A mě tam zaujal, jestli můžu, ten osobní coaching, jako kdybych třeba se k tobě chtěl objednat jako klient, jako na coaching. Mm-hmm. Jak by to probíhalo? Nebo, no vlastně, jak by to probíhalo, mě zajímá. Jo. Tak jako úplně asi se vším, jako s každým ostatním, i když bys chtěl třeba na tetování nebo vlastně numerologii, já bych tě stejně v první řadě, pokud jsi šel ke mně první, tak bych tě požádala, to by mě se zajímalo jako první věc, ten důvod vlastně proč samozřejmě, a požádala bych tě o tvé číslo narození. A to je už pro mě takový velmi blízký dopředu seznámení se s tebou vlastně jako s člověkem. A velice dobře to funguje. A musel bys to určitě ty sám poznat a vlastně na vlastní pocit a na vlastní kůži, aby si z toho nějaký ten pocit měl, takže o tom tě teď nemůžu jako přesvědčovat, ale asi bychom to spolu museli zažít a potom ty bys si odnesl nějaký svůj výsledný pocit. Terezo? jak ty? Ne, mě já vlastně... myslím, že mám říct teď datum, 25.6. Ne, to jsem... Ne, já vím, já hlavně sleduju Katku na Instagramu, takže já vím, jak lidi vlastně reagují na to, když se s ní potkají, ať už kvůli tetování nebo právě numerologii. Zrovna teď byl nějaký aktuální příspěvek, jsem tam četla, kdy paní jako popisovala vlastně, jak to dlouze v ní zůstalo, jak strašně to v ní rezonuje a že třeba slyšela podobné věci, ale ten způsob, jak to podala Katka, tak do ní prostě zapadl úplně přesně. A to si myslím, že asi musí být i dar něco takového dělat. Mm-hmm. A no, promiň, Katko. Ne, to jenom, že děkuju, to popisuješ, Teresko, jako vlastně hezky, nebo taky z nějakého pocitu, co si čteš jasně, jako od někoho. Každopádně jako dar nebo jako dárek to jako beru a je to jako s takovou jako velkou hloubkou a bez přehánění, jako s pokorou k tomu přístupu. Protože to osobní setkávání se vlastně s těmi lidma a potažmo pak i to tetování, že se někomu podepíšete, bože můj, na kůži, tak je obrovský jako důvěře. Takže za to já zpětně děkuju, že můžu. Mm-hmm. No já bych se vlastně chtěl zeptat ještě tebe, Terezo. A mě by zajímalo, jestli coach potřebuje kouče. No. Ježišmarja, hele, coach. Člověk potřebuje kouče, to je to, že je super, když máte sparring partnera vlastně na cokoliv, na to porozumění. Takže myslím si, že pak asi jako šikovnej kouč, který je v tom koučování nebo vůbec ve svý nějaký profesi, která ho baví obrovsky a naplňuje, když je v ní dlouho, tak vlastně sebe dokáže sebe koučovat. Jasně. To je i přes určitý hluboký poznání, asi víte určitě nějak oba dva každej přes nějaký svůj životní příběh, že jste se něčeho dotkli a vlastně můžete se a víte už jakým způsobem být jako v takový sám se sebou jako terapii, možná se tomu říká třeba i meditace, jako to, že víš jakým způsobem. No a pak je super, když to můžeš i předávat i dál jako ostatním, to, co si vlastně učíš a naučíš. Takže určitě dobrý člověk do dobrýho dialogu, hlubokýho, tím pádem klidně kouč, když to tak nazveme, tak je přínosem úplně pro každýho, protože to je velice oči. Já tak jako symbolický, není to tak, že by jsem se nechala tetovat kvůli image nebo kvůli tomu, jak to vypadá, ale pro mě to něco znamenalo. A pak jsem měla jeden ještě obrovský sen, jaký tetování chci, ale k tomu už nedošlo. Nevím proč, ale zatím prostě k tomu nedošlo. Možná třeba až mi bude 60, 65 bude víc času, tak jestli ještě mi zbyde na zádech místo, tak já jsem chtěla na záda. Jako... Jo? A neznáš nějakou dobrou tatérku? Já znám, jo. Máš jí na drátě. Já jsem se chtěl zeptat, ty vlastně tetuješ, co to pro tebe znamená, nebo protože ty netetuješ klasické tetování, že jo? Je to takové víc na osobnější bázi. No, je to hodně na osobní bázi. Vlastně, když to rovnou řeknu, mám vlastně svůj styl a svůj přístup.
a je vlastně k tomu člověku velmi osobní. To, co neumím, já vůbec obdivuju každýho, kdo to dělá a to, jak to dělá. A obdivuju třeba tatéry, který dělají realistiku a okreslují úplně přesně jako danou věc z nějakého jako obrázku, že vlastně udělají, opravdu přenesou obraz vlastně jako obraz pak na tu kůži. Tak to je tak hezký si vlastně i přiznat, že některé věci tímhletím způsobem jako neumím a že vlastně přeju si velice se zdokonalovat vlastně ve všem, co dělám, takže to je vlastně technika. Přesto vím, že mám zůstat vlastně u svého, co si přeju akorát u sebe dál, tak v podstatě ty obrazy, což se mi už i děje, nebo to, co vlastně dělám, tak vlastně rozšiřovat. Takže mám vlastně už zákazníky a zákaznice, kteří ke mně už jsou objednáni třeba po šesté, takže jsou hodně už jako na svém těle, jsou pokreslení ode mě, tak to už pak je krásný obraz velký. Mm-hmm. A my tady máme dotaz, Zbyněk Drost se ptá, to Kajra znamená co? Jo, to určitě je kus mý životní cesty. Je to, není to jméno vlastně, který bych si nějak jako vymyslela, že bych si říkala, tyjo, to bylo fajn, bych měla nějakou přizdívku, nebo prostě kdyby mi někdo nějak jako říkal. Já vlastně vím, co znamená. A je to nějaká cesta, je to nějaký vlastně zaznamenání toho, co jsem zažila a prožila. A má to pro mě určitě hloubku. Důležitý vždycky je vědět, že vy víte, co jste a kdo jste a vlastně proč. A není potřeba to třeba dál někomu, pokud tu chuť třeba nemáte, tak vlastně vyloženě vysvětlovat. Ale velký a dlouhý příběh to má. Takže když budeme mít někdy víc času, tak můžu povykládat. Mm-hmm. Tak toho víc času si určitě uděláme. To si zapiš, jo? Zapiš. Píšu si. A ještě bych se zeptal poslední takové dvě otázky. První, jestli třeba spolu neplánujete nějaký projekt. Nebo jestli byste se chtěli ještě někde potkat. Tak a počkej, Kačenka určitě odpoví. Ale já včera po tom telefonátu, jo, když jsme spolu mluvili, bylo to včera, že jo? Ano. Tak já jsem potom přemýšlela a říkala jsem, tak Katka, jako kdyby ten čas vůbec nebyl. A fakt jsem na minutu přemýšlela o tom, neměli by bychom jako něco spolu udělat. A pak zase ta myšlenka jako zapadla a tak, ale ono všechno se domnívám, to, co má přijít, tak prostě přichází. A nemůžeš to minout. Mm-hmm. Nemůžeš to minout. Ano, to bylo. Hele, děkuju. My jsme se Teresko vlastně potkali, vlastně víme to i obě, ještě já jsem byla vdaná teda. Ano. A i v tom období jsme se potkali na jedné společenské akci, bylo to na Karlštejně, víme ano. Vlastně o tom. A potom bylo setkání, ale vlastně zase se ta šňůra i z nějakého důvodu, o tom můžeme popovídat i ráda, tak se vlastně nějak taky přerušila. A tam už jsme něco takového vlastně zmínili. A já, protože snad asi jako troufám si říct, tak cítím, nejsem jako typická jako herečka, nebo nepotřebuji takovou tu zatěžkanou jako divadelní cestu, jakože něco vlastně dokazovat. Já bych byla moc ráda spolupráci a práci s tebou otevřená, protože vím, nemusím to říkat, to víme všichni, ale vlastně to, jak žiješ a to, kdo jsi a co jsi, tak má vlastně hloubku, máš svůj příběh. A to se mi potom vlastně jako líbí, když se odráží vlastně do té práce, tak si myslím, že i kdyby jsme dělali něco divadelního, tak jsme ve své podstatě sami o sobě už velmi autentické, mm-hmm. Že se to troufám i za sebe. Tak já bych jenom řekl, že tady vzniká taková nová platforma, kde by se třeba dal možná vymyslet nějaký formát, kde byste se mohli potkat. Pořád pracuješ, ano, ani ano. Na vteřinu neustaneš. Ano. Katko, já bych se tě zeptal na poslední věc. My dneska máme Silvestra s Terezou. Slavíme den dopředu. Co bys tak jako popřála divákům do nového roku? Nebo divákům Tereze sama sobě? Ježiši, řekla bych asi, ono těžko říct, já bych řekla, ať jste jako šťastný nebo v radosti. Určitě čím dál tím víc vlastně věřte svým pocitům, tomu,
s kým se potkáváte, tak zpětně, a to může být taková vlastně vaše jako meditace, jako sbírání určitých pocitů, že si říkejte, jak mi bylo v setkání s tím a s tím člověkem, nebo jak mě je v této práci, co si z toho odnáším. A tam vám jasně vyvstanou vlastně odpovědi na to, jestli je něco, v čem mám pokračovat. Dejme tomu i se s někým potkávat a stýkat. A k tomu nám přispěl vlastně i tahle ta situace, tahle ta covidová, prostě celosvětová, protože chtě nechtě nás od něčeho oddělila nebo chtěla oddělit. A tam jsme si plně mohli všichni uvědomit, jakým způsobem na nás, co mělo vlastně jako vliv a jestli nám z toho je jako uvnitř dobře a stýská se nám, nebo naopak máme být už tak silní, že kdybychom se k něčemu měli vrátit, tak máme sami od sebe umět vlastně říct velké ne. Já chci vlastně být nezávislá, jenom závislá, co nejvíc sama vlastně jako na sobě a aby mi prostě bylo dobře, protože to pak vznikají dobrý věci. Tak to bylo krásně řečeno. Krásný. Moc děkuji. Bylo to srozumitelné. Bylo to naprosto. Bylo to naprosto srozumitelné a když tak mi tam dáme titulky, kdyby někdo nerozuměl. Děkuju. Ne, počkej, ale tady já musím jako udělat vsuvku, protože to byl vtip. To bylo perfektně srozumitelný. Jo? Tak jenom aby to nezapadlo. Tak jo. Moc ti děkujem, že se s náma spojila, že se to nakonec podařilo a užij si pobyt. Relaxačně jaký uzdravný. Velký plosinek. No. Hele, děkuju moc a jste bezvadný a jsem moc rád, že jsem s vámi mohla být a zdravím i diváky. Ahoj, děkuju. Děkujeme, měj se. Ahoj. Čau, čau. No, mám ráda tuhle bytost. Je to vidět. Tak. Já tady mám pokyn od produkce, prej mám mluvit trochu i o Vox TV. Tak prosím. No, já teď nevím, takhle, ale takhle. Co jako říct. Jo, my už jo, Mára sluchátka. Nám chce vzít sluchátka. Já už nechci sluchátka. A je, mě vlastně, já jsem nás slyšel, tak to bylo dobrý. Fuj. Já jsem tak ráda bez sluchátek. Tak. Oni totiž přes sluchátka no. Malinko způsobují to, že se člověk má tendenci poslouchat. Jo? Ano. Jo, a to je takový, to je ošemetný, protože se zaposloucháš sám do sebe, pak meleš ty nejhorší věci. Takže já bych se tě chtěla zeptat právě na to Vox TV. Ano, tak ty jako zkušená moderátor. Mára mi tam píše bot. Ano, Mára odešel teďka, ano. Náš režisér. Co bych ti tak řekl, Teresko? Ne, tak ta základní myšlenka, to napadlo tebe kvůli tomu, že situace na tom mediálním trhu. Ano, je taková, jaká je. Tak. Že by to všechno mohlo vlastně celá tvoje tvorba, to, co děláš, rozhovory, všechno by mohlo v jeden jediný okamžik někam propadnout, spadnout a nebýt. Je to tak, já to teda řeknu jenom vám, co jste tady přišli kvůli Tereze, tak vlastně my teď jedeme takovou kampaň na vznik nové televize. Vox TV se jmenuje podle Vox Populi, Vox Dei, neboli Hlas lidu, Hlas boží. A vlastně ono to nenapadlo úplně mě, to napadlo Gabču, která možná dorazí taky. A já jsem to jenom rozvinul pak tu myšlenku, kdy jsme cítili, že tady možná něco chybí na trhu mediálním a pro mě to bylo, protože jsem na YouTube chvilku působil a vlastně jsem přemýšlel, jak tam nějak zmizet hned, jak jsem tam trošku vlez. A protože, já už jsem to říkal, ale ta moje myšlenka je, že já jsem vyrůstal v 90. kdy prostě byla svoboda humoru, názoru a všeho. A v jedné televizi mohli být jako zastoupení lidi různých názorových spekter a bylo to naprosto běžné. A vyměňovali se názory, nebyly dezinformace, byly třeba lži, pomluvy, ty omily. Tady lidi už se nepletou. Lidi už říkají jenom dezinformace. Ano. takže tak. A pak jsem to říkal, a kvůli mojí dceři, když jsem se nad tím zamyslel, tak jsem si říkal, ty jsi blbečku vyrůstal ve svobodných 90. jako, nebo žil prostě jako mladý a teď jako ona by měla vyrůstat v něčem takovém, jako, co ani neumím pojmenovat, ale rozhodně to není tak svobodné, takže jsem si řekl, že to zkusíme změnit a proto to vzniká, takže měla by to být nová platforma, internetová televize, kde není nějaká názorová ani jiná cenzura. No,
Takže chcete-li to podpořit, můžete. A chcete-li podpořit Terezinu nadaci, můžete taky. Neber si prostor. Neber si prostor. Mluv o Vox TV. Ano, jo. Tak já to moc neumím, víš, takže já bych mluvil radši to. No. Mně se hrozně líbí, já ti řeknu za sebe, mně se líbí to, že jdeš do něčeho, co může být buď fantastický, anebo... Průser. Nebo průšvih, jo. A často jako lidi si řeknou radši ne, nejdu do toho, to je hrozně práce a udržet to potom, udržet to a naplnit to. To bude taky strašně práce. To bude. No, ale když se ti to povede, tak myslím, že budeš moc být pyšný. Mm-hmm. No. Děkuju, doufám, že ano. A jak už jsem naznačil, Vox Populi, Vox Dei, hlas lidu, hlas boží, tak ta televize chci, aby byla i jiná v tom, že dáváme prostor vám, obyčejným lidem, nejen... To jakoby... bylo blbý, já bych tě opravila, jo. Vám, obyčejným lidem. Ne, já si myslel, ne, no to jsem řekl blbě, že? Dej mi pohlavek. Já jsem to myslel, jakože... Nám, obyčejným lidem. No, nesmíš, no. A teď mě v tom ale úplně vykoupala. Já jsem to myslel prostě lidem, kteří se běžně jako do televize nedostanou. Naše televize. Tak já jdu domů. Tak já půjdu. A... My jsme vlastně pozvali, protože jeden z těch konceptů bude, že teď já nevím, jak to říct vlastně, nám obyčejným lidem chceme dát prostor bavit se s neobyčejnými lidmi. Tak ale to se mi výrazně nelíbí, protože tak já to nám nedám. Tu chybí ten neobyčejný. Jeden sedí po mojí pravici. Tak já poprosím, pojďte za námi, máme tady... Tak a teď se trošku přesadíme. No a kam jdu? Já jdu tamhle. No. Kam jdu já? Tak. Počkej, tady? Já jdu úplně tady. Ano. Pojďte za námi. No počkej, já ty jsi hostitel. Ahoj. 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 Určitě. Tereza, ahoj. Petr, ahoj. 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 On vlastně, pan Kubelík tu myšlenku nedořekl, protože... Ano, protože jsem byl zastaven. Ano, nebyl. Nebyl, byl si rozptýlen. A vlastně vy jste ale dali i možnost na tom hititu, aby vlastně někdo mohl si vás podpořit způsobem, že vlastně získá nějakou jako odměnu. Tak. To znamená, a to je ono? Ne, tohle ne. Je, tohle jako je... ano, tohle je taky možnost ano. Jako odměny, ale to... Je to jedna z odměn. Děkuju. Je vidět, že jsi profesionálka na rozdíl ode mě. Tohle je jedna z možností... Jedna z možností odměn, ale zároveň je to jeden z konceptů, co bychom tady chtěli zavést, že neobyčejní lidé si přijdou popovídat s obyčejnými lidmi. Tak. Vidíš, tak, jsi to našel. Já vás poprosím, jestli byste si dali mikrofony. Já myslím, že takhle je to akorát. Dobrý. A já začnu tak jednoduše. V čem jste neobyčejní? To je velice těžká otázka, samozřejmě teda ještě jednou ještě ahoj, ti to dám. Dobrý večer. Ještě to musíš úplně mluvit takhle. Úplně takhle, dobrý. No. Takhle hnedka z začátku, teda mě vybalíš otázku, v čem jsem neobyčejný. Ano, protože Tereza... On dělá samý boty, jo? No. Samý no. Boty, jo? Já mu to vrátím. A kde hledáš ty neobyčejný lidi, prosím tě? A teď když řeknu, na ulici, tak končíme. Ne, tak my už víme jména určitě. A odkud jste, jestli se můžu zeptat? Dáma první. Já jsem teda z Prahy. Ano. Za Prahou. Já jsem taky z Prahy. Celý život. Takže celý Pražáci. Život. Ne, já nejsem Pražák. Jako celý žijete, život. Pracujete v Praze, ale a pocházíte? Já i pocházím z Prahy teda. Ty pocházíš? Já jsem Hradec Králové. Hradec Králové. Hmm. Je tam, máte výborný na náměstí takovej starý hotel, ale má ohromný půvab. A mají tam vynikající osušky a výborný madrace. Mm-hmm. Pardon, ale je to tak. No, já jsem tam točila misi a furt jsem chodila a na té recepci jsem říkala, máte výborný ručníky a výborný madrace. A oni si museli myslet, že jsem úplně jako pošuk. Ale fakt jo, je to tak. No, no a já bych vlastně řekl, že to je to, že my vám chceme dát, a teď já vůbec neobyčejným prostor. Lidem, prostor na jakékoliv dotazy. Já bych se ještě zeptal, co tak děláte. My jsme se vlastně viděli na natáčení názorů neobyčejných lidí a
A vlastně jsme se jako neznali, nebo... Tam jsme se poznali. To, bylo, to byl první večer, kdy jsme se tam poznali. No. A jak to probíhá? Do čeho vás nutíme, do odpovědí a tak? Ale pravdu. No, tak, a pravdu, a teď pravdu. Pravda je samozřejmě taková, že Petr nás do ničeho nenutí. A, a jak se i postavil do té... Ano, do té role, do jak pozici tí... už začal i neuroticky jako kroutit. Ano. Do ničeho nás nenutí a tohle jsem neměl říct předtím, než jsem si sem sednul. Ne, samozřejmě to tak není. Samozřejmě to tak není. Já myslím, že od té doby, co se známe, tak jsou z toho jenom vždycky dobrý vzpomínky a já jsem strašně zdravý na to, jak ještě jako dál to půjde všechno a co z toho všechno bude, protože zatím pokaždé, když se vidíme, tak to mám jenom víc a víc radost. No, to jsme dva. Dva Petrové. Tak, Kačko. No. Já se vlastně zeptám, protože to, o tom to je, jestli třeba nemáš čirou náhodou nějaký dotaz na Terezu. Nemáš, co? Já nemám, já tady mám, mě vynechte, prosím tě, já si tady můžu přečíst dotazy. Vždycky se do toho vložím a řeknu, Petro, To je o tom, že neobyčejní lidé mohou pokládat obyčejné dotazy. I neobyčejné. Ano, tak my bychom ti rádi položili dotaz. Jestli jsme si tou obyčejností a neobyčejností nezavařili, viď, nakonec. No, já jsem jako právě Nesmíš lidé. Tolik frekventovat. No, víš, lidé, když budeš... Lidé. No, ano, ano. No? No. Je to jenom tak? No, teď už nevíme, kdo jsme, že jo? Kam se říš? Jsme neobyčejní lidé. Petře, nějaký dotaz máš? Já musím být takhle hnedka z začátku vybalíš na mě hnedka dotaz. To je hrozně těžký, on to tlačí dopředu. Je to těžký, je to těžký, protože těžký, když si říkal člověk, jako, tak teďka jsme se jako neviděli, mě to asi zajímalo, jak se třeba máš. Podle jména nevěděl, jako, kdo teďka je. A já řeknu, že se mám dobře, jo, a ty se máš jak? Já se mám samozřejmě dobře, ale tak to už je... Ne, mě zajímá, mě třeba zajímá, tak vy ten asi projekt znáte a víte, co od toho čeká, co si o tom myslíte. Jako bavilo by vás to něco takového sledovat, nebo myslíte, že je to potřeba? Já si myslím, že je super, že se jako právě i takovýhle lidé, prostě jakýkoliv člověk, že se může dostat jako do televize a může se mu jako splnit sen v podstatě, že jako hodně lidí má takovýhle sen. Být jako nějakým způsobem jako vidět. Jasně. Já jsem za to teda taky rád, mě to baví. Mě celá ta myšlenka toho, celý ten nápad toho mě baví. Ano. A myslím si, že to je dobrý nápad. Hlavně doufám, že prostě to, že to u tý tady ty, nebo to je, to si myslím, že doufají úplně všichni, že to fakt tak zůstane. Jo? Že prostě tak, jaký ten nápad je, takže to opravdu tak bude. A nebude to jinak a já věřím tomu, že když to má pod palcem Petr, tak... No to bylo první, co jsem ti řekla, aby ses tomu nevěřil, protože ono samozřejmě, když už potom se ty věci rozjedou a seš příliš in, tak někdy člověk ztratí jako kontakt. Ano. A najednou mu přijde, že pořád jede v té stejné myšlence. Ale ten, kdo se dívá, ví, že si uhnul. Víš, tak jsem to myslela jako dobře, hezky. Děkuju, no? Děkuju. No. Moc děkuju. Dneska mi to jde prostě. Dneska mi to jde. Jsi zlatá. Ano. Tak Tonika píše, lidi jsou jen lidi, nedělil bych je na obyčejné a neobyčejné. Krásný. Tak tím nás toho vyslobodil. Děkujeme, že tím to vyřešila. Ano. Jsme lidi. Růža Azurová, já bych se zeptal... Růža, to nebudeme řešit. Já bych se zeptal obyčejných i neobyčejných. Máme to tu zpátky. Moc děkuji. Pěkné smyčky. Počkej, ono to má konec. V čem jsou obyčejní? Obyčejných i neobyčejných. Tak začneme. V čem jsi obyčejná, Kačko? Teď si všichni budeme cucat z prstů, jo? Protože nic jiného ti nezbyde, jo? No. Teď všichni jako budeme říkat, že jsme obyčejní, přitom vlastně jako každý člověk je svým způsobem neobyčejný, protože každý člověk je svým způsobem originál. Jasný, jasný. Já dneska dostanu strašně naloženo. No, ty dostaneš hlavně naloženo kvůli tomu, že slovo obyčejný, když nad tím přemýšlím, on je to strašně spojovaný jako s tím, že to je vlastně hanlivý slovo, že to je vlastně urážka. Ano. Být obyčejný. Nikoliv, to je spojováno se starými obyčeji lidskými, ne, jako ale, zvyky. Jasně. Takhle, mě to nevadí být prostá. Já bych klidně se to moje babička říkala, já jsem prostá žena, matka 4 dětí. Jo, tak já už tomu dorůstám. Nemám 4, ale taky se cítím. Jako prostě.
prostá duchem a tak. Vlastně je to ohromná svoboda. Jo, já už si dneska nemusím dávat vanu. To bude jako... Já bych se jenom zeptal, dáte si něco k pití, k jídlu? Mají výborný kafe, vodu? No tak výborný kafe bych si tady teda rád objednal. Já si mám taky výborný kafe. Jsem rád, že jsem ti udělal radost, Marku. Já vás rovnou hodím, máme... Dneska máme Silvestra. Ano. Znáte nějaký veselý vtip? Veselý vtip? Já myslím, že to si nikdo nekoupí už, co? Já znám hrozně moc vtipů, ale strašně moc vtipů je tak strašně nevhodných na to, abych je tady říkal. Sám to scenzuroval. No, že to úplně není správně, čili dej mi ještě chvilku, já si vzpomenu na nějaký vhodný. A tak jako patří ty vtipy asi k tomu, ale je to, víte o tom, že to je velký umění vyprávět vtipy? Yeah. To je prostě fakt jako disciplína. Ano. Petr mi hodně zkoušel právě vtipy, protože to vždycky tak jako nadnese a řekne prostě, jak to je a všichni jako tak jako potichu a on prostě úplně hlasitý a to. No, tak já, nesmíme si zavařit, jo? No, ale Petře, tebe jsem nikdy neslyšel vyprávět vtip. Co já, jo, vtip. Já jo, to jsme tady ještě nebyli. Nechce to zažít tak už znova. Je znám nějaký, řekni. Tam ten řekni, ten umíš, ten, co jsi říkal na začátku. A já už jsem ho říkal. No jo, ale tady už máš nový příchozí. Jako, myslíš, že se zasměl, jo? Já jsem se učil rok, no. Dobře, tak jo, tak sorry. Jde takhle babka na Slovensku do kostela, zakopne oprách, flákne sebou a říká, jaj do piči, jaj zabít jsem sa mohla. Přijde k ní farář a říká, babka, tak to se rozprává, jaj ty koko, jsem sa tě lakla. To je celý. Jo, ale směju se, děkuju. Dobrý. Jo. Ale za to může to, ten vyprávěcí přesně tak. Jo, to je všechno. Jo, to je, tady jsem, máme to kafe. Místo kafe, no. Děkuju. Ale já o tobě, Petře, vím jednu věc. Ano. Nebo se spíš na ní zeptám. Kde jsi studoval? No, já jsem studoval už na strašně moc školách a na strašně moc místech. Já jsem takovej věčný student, protože jsem nějak zjistil, že v tom, co dělám, v mém oboru, úplně nezáleží na tom, jaký má člověk titul, nebo tak, ale spíš, co opravdu umí. V hudební branži to prostě takhle je. A já jsem měl veliký štěstí, že se mi podařilo se dostat na úžasnou školu, na ještě úžasnější místo. Dostal jsem se na Berklee College of Music do Bostonu, za což jsem hrozně vděčný a mám z toho strašnou radost, že to prostě takhle vyšlo. Akorát bohužel teda načasování bylo úplně strašný, kdy vlastně jsem tam začal studovat. Studoval jsem tam obor saxofon. Ano. A když jsem začal studovat, tak 3 měsíce potom se rozbouřil covid a škola se zavřela a tak, takže já jsem musel odjet zpátky do České republiky a takže mi to vlastně jako přerušilo, ale tak můžu se tam vrátit kdykoliv, ale samozřejmě tam hrajou jako role finanční prostředky a tak dále. To věřím, ale plánuješ teda se tam nějak vrátit? Nebo... Kdyby ty finanční prostředky byly dostatečné, tak bych se tam vrátil moc rád, protože opravdu musím říct, že tohleto místo je místo, které kdokoliv, kdo chce dělat hudbu, tak by prostě měl vidět. Ty možnosti, co ta škola nabízí, to je naprosto neskutečný. To je naprosto nesrovnatelný s tím vlastně, co prostě, jaký jsou možnosti tady, ale jako v určitou roli v tom prostě i hrajou ty finance, že jo? Samozřejmě. Jo, když už jsem teda člověk takovouhle věc platí, tak hold v tom musí být vidět. A abychom měli představu, co to obnáší, o jaký balík peněz jde? No, tak to si... Je to balík. Je to balík, ale samozřejmě škola nabízí stipendia, je možný získat stipendium. Vlastně to, o co na té škole úplně nejvíc jde, je prostě velká píle, aby člověk byl schopný dostat to stipendium a tak. A pak prostě tam i to svoje studium na té škole prodloužit. Ale opravdu jenom to, že jsem tam byl 3-4 měsíce, tak i to mi tak strašně změnilo celý chápání nejenom hudby, ale i obecně přístupu k životu. Já jsem se vrátil jako úplně jiný člověk. Mm-hmm. Úplně jiný člověk, no. A mě to totiž fakt jako zajímá, v čem tě to, nebo protože já vím, že tam je obrovská jednak tlačenice, jakože tam se dostat, to už musíš být sakra dobrý muzikant, teda. A druhá, v čím tě to jako změní konkrétně? No, člověk tam strašně vidí to, že vlastně člověk tam pochopí, co třeba to se týče hudby konkrétně, tak jsem tam pochopil jednu věc a to je to, že tam třeba neexistují hudební styly.
tam to nikdo neřeší, jestli je něco rock, nebo metal, nebo jazz. Tam je to úplně jedno. Tam jde jenom prostě o jednu věc, a to je hudba. A ať už je to tady ten, nebo tady ten hudební styl jedno, pokud se to dělá správně, tak to. Tím jsem si i podpořil svoje takový moto, kterýho se držím. Neexistuje nic jako dobrá a špatná hudba, jenom dobrý a špatný interpreti. No a ta druhá věc je to, že člověk, teda ta je taková jako obecnější, a že člověk vlastně zjistí, jak strašně daleko se dá dostat opravdu dřinou. Že nikdy nic není zadarmo a za vším jsou jenom hodiny a hodiny dřiny. A tam to člověk všechno vidí, že opravdu, když tam maká, tak prostě se to vrací. Jo, a tam jsem to všechno pochopil, vlastně, že ta dřina je v životě strašně nutná, pokud člověk si něčeho dosáhne. Tak ono se říká, že talent je samozřejmě jako určitá část, ale pak je ta píle. Ta skutečná dřina, kterou člověk tomu musí věnovat. A není to oběť, je to ta investice do toho. Ano, přesně tak. No. Přesně tak. No. Krásný. Mě by zajímalo, jak dlouho jste spolu? My jsme spolu teďka 9 měsíců, no. Teďka to bude 10 měsíců. To je krásný. Známe se, že se přes 3 roky. No. Přes 3 roky. Tak. To je krásný, jak se počítají ty měsíce. Že? Já mám zakázáno říkat výročí, už říká výměsíci. No ano, výročí, teď je to v tom kořenu slova. No, a jak jste se třeba poznali? Ježiši, to bylo tak. Úplně poprvé jsme se poznali v baru, teda, ale moment, kdy jsme spolu začali chodit, tak jsme se vlastně poznali, kdy vlastně Petr produkoval na, jako společný klip vlastně jeho a jeho kamaráda a mě se tam pozval jako kompars. No a Petr vlastně o mě ty 3 roky jako věděl a věděl jako kdo jsem a tak a tak se mnou přišel. Mě sledoval na Instagramu. Mě sledoval na Instagramu a přišel. Já pamatuju, že měla jsem ten Petr. Říkám, a vlastně den po tom klipu, no. No, jo. Den po tom klipu jsme se dali nějak dohromady. No. A klape to všechno v pořádku? No, naprosto. Až je to jako až moc pohádkový. Jako. jak se pod nikdy ještě nepohádali. Fakt, nepohádali za celý počkej, děvě. Jako nepohádali. Fakt nepohádali. Ne, vyměnili jsme si názory. Ale jasně, ale ne tak, že by to... Ale nějak, že bychom se poštěkali. Protože my oba dva se neradi jako hádáme. Čili jakmile nastane, jakmile něco škrábe růžky, že by z toho byl konflikt, tak my si hned řekneme, hele, a tak teď si pojďme. A vyřešíme to teď a už to nebudeme to pojďme řešit a už se o tom nemusíme bavit. Jsou hezcí mladí lidé. Dokonce to tady píšu. Já jsem bík. Bík? Já jsem vodnář. Bík a vodnář. Vidíš, Katka by nám řekla. Dobré znamení. Jsi vodnář? Já jsem taky vodnář. A kolikátýho jsi února? Já jsem 23. ledna. A já jsem 4. února. No, tak jsme skoro kolegové. No. Ale tady píšou hodně sympatičtí lidé. Ano. Tak děkujeme. No. To už je level vejš ještě, ano. Jo? Obyčejní, neobyčejní a už jsme sympatičtí. Bůh ví, kde budou končit tahle dvojice. Tak, přesně tak. Konečně dobrý tah, Tereska je super. Tak. To je pravda. To je pravda. Váže, ale to podporuji. Zřejmě tam byl nějaký světlej okamžik. Já tě sleduju vlastně odmala. Já tě vlastně sleduju od vyvolených. No a vidíš, odmala od vyvolených, protože je takhle krásně mladá. Ano, odmala od vyvolených. To už pro mě bylo dávno po škole. Ano, no co já vám budu vyprávět. To je prostě tak, no. No počkej, tak když jsme teda u vyvolených, tam byla otázka na Vladka, který samozřejmě nejde. A teď já ji nevím úplně. Já jsem si sem přinesla bílá na úlohu. Mě by to teda taky zajímalo. Co vás zajímá? Kde je mu konec? A nevím, kde je teď. Vím, že byl ve Španělsku. Nevím, jestli se to nezměnilo. Ale ještě před 3 lety tam byl. Měl tam nějakého přítele, byl velice jako šťasten. Ale jestli se to změnilo, to nevím. Protože... A čím se tam živil? No, on tam studoval. On tam studoval herectví, tuším. Aha. Ano. A fungoval i jako herec tam? Já myslím, že to on je docela jako, nebo měl vždycky sebereflexy, byť to jako tak nemuselo působit, tak on ji vždycky měl. Takže já se domnívám, že si plnil sen nějaký, který prostě tak cítil. A jestli se tomu věnuje, to nevím. To vždycky působilo v těch vyvolených, že jako až moc na sebe dává, jako sebe dává vidět jako až moc někdy. Ale on takový fakt byl, no. A fakt jo, on to nehrál. No, on takový byl, no. Dobrej. Jo? Dobrej. A byl tam někdo, kdo jako třeba, myslím, jako ze štábu, že bys měl vyloženě špatný vztah? Tak asi. Dobrá otázka. No, jako to, co se dělo ve vile, to jsme tak jako všichni věděli, ale z toho štábu. To nikdo za mnou jako nepřišel a neřekl mi to, ale možná mě třeba chtěli ušetřit, protože já si ty věci hodně beru. No, jasně, tak já mám jako, já nerada konflikty.
takhle, když jsou potřeba, tak samozřejmě tím projdeš. Ale jako takový ty zbytečný konflikty nerada. A ten Vladko, já jsem ho vždycky jako ctila, protože on byl prostě, pro něj bylo hrozně těžký setrvat v prostředí s lidmi, se kterými si posléze nesedl. A on to prostě hrozně špatně kousal. Mm-hmm. A rozhodl se, že je pro něj vyčerpávající cokoliv hrát, takže teda pouštěl všechny ty emoce tak, jak je cítil. No ostatně jako voholit si hlavu nebo ostříhat si vlasy. No, to si jako, všichni, to byla taková to jako, legendární scéna. To i v tom zákulisí, jako všichni lapali po dechu. A tam nebyl žádný jako scénář? Ne, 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 tam opravdu jako to, ten život jel. Samozřejmě byly daný třeba úkoly, ale nebylo to tak, že by byly daný tajně. To tam vždycky jako divák věděl, jo, jo, že dostali nějaký úkol. Ale ta první série byla opravdu tedy, to byl sociální jako průzkum. Mm-hmm. Jo? Mě by teďka zajímalo vlastně, že jsem se na to chtěl někoho zeptat takhle, jako kdo byl u těch vyvolených, ano, tak blízko jako ty. Vzhledem k tomu, co jsi s nima zažila, co ty si třeba myslíš o té nový show, co se teďka děje na Primě s těma mladejma? Lighthouse. Já jsem neviděl ani jeden díl. Co ty si o tom myslíš? Protože ono to jako na první pohled vypadalo, že to má být na tady ten způsob, ale ve finále to... Jako byl upad, no moje dcera vlastně to sledovala, parodie, nebo jako, to nějak jo skončilo teď, takže moje dcera to sledovala, tak to se nedá srovnat samozřejmě, no, jo, protože tím, že tam ty soutěžící přijížděli, ano, a ano, hlavně to bylo stěžení u vyvolených, že neměli kontakt s okolím. Mhm. To znamená, že nemůžeš upravovat svoje chování podle oni měli toho. Měli telefony u sebe, tyhle. Tak, ty, tak vlastně jo, podobně tam nebyl Paradise, že jo? Jasně, to bylo podobný. Jasně. A na ten jsi měla jaký názor? A já jsem tam viděla asi díl, ale na mě je to, já jsem už taková jako usedlejší, takže na mě je tohle moc. To jo? Hlavně ty přílišný tělesný kontakty, tak já mám pocit, že to v lidech vzbuzuje takový jako pokleslejší morální hodnoty, ale to je proto, že je mi tolik, kolik mi je. Jo? Ale ty vyvolený měli svoje kouzlo právě proto, že oni opravdu netušili. A ve chvíli, kdy bojuješ o nějakou cenu, o nějaký první místo a nevíš, co se venku děje. To znamená, nepřizpůsobuješ svoje chování no tomu. No jistě. Tak, oni vlastně ani jako žádný politický situace a ne, takovýhle nic nevěděli. Nic. To bylo se pak překvapení, no, když přijeli. A pak je tam samozřejmě ta psychologická hra, pak stačí utrousit jednu větu, třeba, no ale diváci si myslí, že... Jasně. A jo. Teď ten člověk začne přemýšlet. Na základě čeho si to můžou myslet. Aha, takže venku asi... A teď začíná pracovat ta psychika, protože zejména jednička byla hodně o tom, jak vlastně člověk přemýšlí, jak se sebou pracuje, jak funguje uzavřený prostor, cizí lidi a co to s tebou dělá a co si ochoten pro to obětovat a jak dalece si schopen to kontrolovat. No, po nějaký době vůbec. Stýkáš prostě se třeba jako v osobním životě s někým z nich? S Maruškou si občas napíšu. Mm. Maruška byla, to byla taková ta potetovaná fajn holka, takový Reichsteiglík. Mm. Tak občas mi napíše Eva Fajrajzlová. Takže, ale je to samozřejmě díky sociálním sítím, uh-huh, protože jinak nějaký zprávy mám i o Jindříškovi, který samozřejmě to byla výrazná figura. Tak je to tak, ale tím už jak je to dál a dál, tak, ale hrozně mě potěšila třeba Věra Pat, protože ta, když viděla, že mám nadační mm-hmm fond, tak říkala, neuděláme něco s vyvolenýma, že bychom tě podpořili. A to mě teda hrozně zahřálo, protože nikdo by nemusel. To prostě, ale napadne je to. Hmm. Ale vím, že oni mezi sebou nějaký kontakt mají. Chtěl skočit. Promiň, no. Ne, promiň. Moje moderátorská chyba. Promiň. Já jsem vedle tebe budeme nervózní. Budeme se teď minutu omlouvat. Tak pojď, pojďme. Promiň. Zdravíme. Přátelé, pokud byste třeba chtěli sedět tady na místě, místo Petra a Kačky, tak můžete. Je to krom jiného jedna z odměn v tuhle chvíli, anebo když si počkáte, tak v okamžiku, kdy bude Vox už plně při síle, tak to bude jeden z našich konceptů taky. Mm-hmm. Já bych pro vás všechny, já tady mám takových pár filozofických otázek, to by mě zajímalo, jako takový názor vás všech. Jsou klauni vtipní nebo děsiví? Záleží tak, jaký. Ne, děsivý. Ne, děsivý. Záleží jaký, co by klauni dostou. Jako vtipný. Dobře, ale řekněme z větší části. Jako asi tak, to není úplně 50-50. Takže nebude Pennywise, tak jako jasný, ale jako nějaký jako dětský klaun. Mm-hmm. No? Takhle si doma povídá. Ale krásná symbioza.
Terezo? Co? No to je pro vás všechny smutní. Otázky. Smutní. Jsou smutní. Jsou smutní. No. To je nádherná odpověď. Jsou smutní. Mm-hmm. Někdo, kdo se jako živí zábavou tohohle druhu, tak bejvá i smutný, vyčerpaný. Hmm. To je úsilí. To. No, jo, je to tak. No. Teď velká filozofie. Jak víte, že to, co vnímáme, je skutečné? Jak to víš, že to je jako... Já to třeba nevím, takže mě se ta otázka vlastně netýká. Já jsem se bála říct nevím, takže nevím. No. Zvyky, já vím, že společnost vás navykla se bát. Prosím vás, jsme tady ve Vox TV, nebojte se. Nebojte se nevědět. Já si myslím, že když bychom u tady té otázky zůstali ještě třeba dalších 10 minut, tak bychom mohli zajet hodně do velkých hloubek. Jednoznačně. Ale jako jistota v tomhle je těžká, ale myslím si, že pokud už by ta jistota někde měla být, tak by byla určitě na malých věcech, nebo na věcech, které se na první pohled zdají malý, ale vlastně vůbec nejsou. A my jsme vlastně takový jako překladači, jo? Protože vlastně něco se odehrává, my to nějakým způsobem jako sobě překládáme, sobě samotným. A takhle to pak transponujeme dál a dál a někdo další k tomu něco přihodí, takže jako co je skutečnost? Tak, no? Tak hezká. Ale odpověď... je to tady hezký. Jo. No, no, na tom se u filozofie zůstaneme. Kdo nosí dárky? Santa, Děda Mráz nebo Ježíšek? Ježíšek. Ježíšek, jsme v České republice. Ano, samozřejmě Ježíšek. Mm-hmm. Správná odpověď. Vy třeba, když se tady bavíte o těch, o Ježíškovi, o Santovi a nebo o tomu Dědom Rázovi, tak my třeba neslavíme jako Valentín, protože my slavíme jako 1. maj, protože Valentín je prostě americký svátek a maj je prostě český. A svátek práce slavíte? Tak naše práce každý je takový hodně... Každý den! Každý den! Ano, musíš budovat společnost prací, ale já mám muže, jo? Mm-hmm. A ten to má přesně tak, takže zatímco sociální sítě se v únoru plní Valentínem, tak absolutně nic. Vůbec. To není náš svátek, takže nic. Jako mám tě rád, ale... Nic. My to dokazujeme každý den, že se máme rádi, ale jasně, že nepotřebujeme žádný svátek. Vidíš, a to jsou takhle 9 měsíců. No, krásně, viď? Brzo přijdou na svět. Teda, obličej, teda opravdu stázat, jako no, krásný. Teda. Brzo přijdou, ale on to pak dokončil, ta pointa, brzo přijdou na svět. Co nám z dnešní doby bude v budoucnu chybět, podle vás? No... To je ale dobrá otázka. To je dobrá otázka. Věcí, to je dobrá otázka. Děkuju. Tady se opět dá zabrousit jako do hloubky, ale trošku mám strach poslední dobou, aby nám v budoucnu nechybělo vlastně to, řekněme, jako my jako občané Prahy v České republice uprostřed Evropy máme vlastně poměrně klídek. Co se týče jiných jako situacích na světě, tak jasně. Tady máme fakt klídek a to, tak obávám se, abychom o tohle to třeba nepřišli. Aby nám nechyběl klid. Přesně jo, tak, nebo... aby jsme prostě nepřišli o to, aby jsme si to neuvědomili až potom, jaký jsme vlastně měli klid. Bych nerada přišla o jako špatnou povahu lidí, jako, teda o dobrou povahu lidí, jako, že by byla všechno špatná. Já bych tak chtěla, aby v budoucnu byli samý hajzlové. To je fakt dobrá otázka. Mimochodem, kdyby vás napadlo, o co byste nechtěli, nebo o co byste mohli přijít, co teď je a nemuselo by, tak nám to napište. Mm-hmm. Ano, to by mě taky zajímalo, co si o tom lidi myslí. No, můžeme si udělat třeba takový seznám na závěr shot. Jak to vypadá? No? A co ty, Terezo, ještě? Tyjo, to je, já asi neumím úplně odpovědět, jo, protože vlastně můžeme přijít o všechno, jako, když to dovolíme. Protože často člověk ty věci jako odevzdá. Někdy i dobrovolně je odevzdá, jo. Ale jestli se ptáš na něco konkrétního, to tak mě teď jako nic nenapadá, jo. Mm-hmm. Osobní moc, jo, nějaká osobní moc je hrozně důležitá. Tu často člověk odevzdává. A pak jako řekne, oni mě o to připravili. Nelze, když ty to tam jako nepustíš, jo. A je to asi možná u těch drobností, jo. Kdy rozhodujeme o nějakých jako drobnostech, které se zdají nepodstatný, ale vlastně jsou hrozně důležitý. Mm-hmm. Strašně. Souhlasím. Tak a já přemýšlím, jakou bych dal. Chceme lehčí nebo takovou jako opravdu filozofickou? No, lehčí.
Tak kačka dozadu. Lehčí, jo? Tak no. Já jsem měl zrovna tu filozofickou. Tak, byl natěšený. Tak já dám filozofickou a pak to uzavřem tak, lehčí. To, lehčí. To znamená, dobrá. Má svoboda slova nějaké hranice? Svoboda slova, já si myslím, že co se týče svobody slova, tak tam... Ono to, totiž ten pojem svoboda slova sám o sobě jako evokuje to, že by žádné hranice mít neměl. Ale přeci já si myslím, že tam je určitá, já to chci správně sformulovat, nechci říct jako morální hranice, ale nějaká hranice slušného vychování, mm-hmm. řekněme. Mm-hmm. To, že můžu přijít na ulici a poslat všechny do pr, neznamená, že to jako je, že je to správně dělat. Ano. Jo. Ano. Jo, že jo, čili jako myslím si, že nějaká hranice tam, pokud už je, tak je v tomhle tom, v nějakém slušném mm-hmm. vychování. Mm-hmm. Jo, a jinak samozřejmě každý si může říct, co chce a komu chce, nebo komu chce. Mm. Každý si může říct, co chce. Já třeba nemám problém s tím, když někdo něco říká, ale já nechci, aby mě se někdo snažil přesvědčit o jeho pravdě, mm-hmm. se kterou já prostě nesouhlasím. Jo, a to já nemám rád. Čili to je opět, asi bych řekl, nějaká další hranice, co se týče svobody slova. Ano, svoboda slova, ale nepřesvědčuj mě o tom, čemu já prostě nevěřím. Mm-hmm. A já myslím, že jde i o ten způsob, jak se věci říkají. Mm-hmm. Jo? Protože mám-li opačný názor, tak můžu ho říct tak, že vlastně působí velice urážlivě a toho člověka... Na to jsem podotýkal přesně, tak jsem to přesně myslel. No. Zraňuje, přesně tak. Ale taky to můžu říct tak, že se společně nad tím zastavíme, pokecáme o tom, anebo to opustíme, ano. Přesně ano. Tak. A to, že máme na to rozdílný názor, je naprosto v pořádku, ano. To je úplně normální, nemusíme spolu ve všem souhlasit, ale ta z té konverzace může být normální diskuze a ne boj na ostří nože. Ano. No, a pak je ještě ta svoboda, že si to můžeš i myslet, jo? Mm-hmm. Protože to už začíná svoboda myšlení. No jasně. Ano, ano. Že jako můžeš mít jiný druh přemýšlení, můžeš se jinak na věc dívat. A pak to nějakým způsobem jako prezentuješ, jo? Ale já často mám pocit, že vlastně už je zakázáno i trošku jinak myslet. Ne, že existuje jediný správný pohled na věc. Víš? To je pravda. Ano, ano. A nebo se to tak jako rozděluje na dva tábory, jo, že jasně, prostě buď ano, je to takhle. Tak. A hlavně, když už se to rozděluje na ty dva tábory, takže buď je to takhle, a pokud s tímhle tím nesouhlasíš, tak logicky ano, musíš souhlasit ano, s tímhle ano, a jdeme ano, se brát. A to mi taky vadí, tohleto. Jako, no, že... To je podle podceňování člověka jako takovýho, protože člověk je barevný. Jako. Ano. A asi nikdo z nás neumí si představit všechny barvy, jaký může mít. Jo? A často jsme i překvapeni, Ježišmarja, a přijmout to. Je to tak, tady jsem se jako na tu věc díval. Nebo třeba se týče jako sociálních sítí, tak jako svoboda slova, když je třeba nějaký člověk jako při těle, tak mu někdo může napsat fakt jako hanlivý názor a napsat, já mám svobodu slova, ano. Já prostě můžu říct, co chci, ale pak přijde člověk, který mu to řekne jako vlastně hezky a ten člověk to jako pochopí líp a vlastně to i vezme a nebude z toho třeba jako psychicky zničený. Lidi by se prostě neměli jako zraňovat, že vlastně on je i důležitý určitě i úmysl, proč věci říkám. Ano. Můj táta mi říkal, zkus někdy přemýšlej o tom, ne co lidi říkají. Proč to říkají? Dej si den a přemýšlej. Ne, neposlouchej, co říkají. Přemýšlej normálně, proč to říkají. Je to docela zábavný. Muž. Je to zábavný. Dej si 24 hodin a fakt je to zábavný. Jo? Samozřejmě nelze v tom žít, protože to by člověk zešílel. Jo? Ale chci říct, že ty úmysly, proč člověk věci říká, tak někdy nejsou čitelný. A pokud jsou dobrý, tak myslím, že i máš nějaký sebenastavení, že jsi laskavej, slušnej a to je nějaká výhra na, jako životní, že si tak můžeme pomoct jako vzájemně. Tak já jsem to nechal doznít a tady už máme další pomalu hosty. Takže máte se teď na co těšit a teď se taky máte na co těšit. Já bych to dal tady poslední otázku. Jaká je podle vás nejdivnější země a proč? Jako nejdivnější. Byl kreativní, co zase. Já nechci někoho jako urazit žádnou zemi. Nejdivnější, myslím, jako nejdivnější stát. Ano. Jo. Tak to nevím. Velice specifická otázka. A podle tebe? No, ano, ano, podle tebe. No, tak. Jsem přemýšlel na otázku, ne na odpovědi. Bumerang se vrátil. Tak, náš
režisér je ze Slovenska. Necháme to otevřené. Přesně tak, necháme to otevřené. Tak, nějaká? Nenapadá mě žádná. Každá země má svoji kulturu a každá země jako něčím jako fajn asi. Ono taky nejdivnější nemusí jako nutně znamenat jako že to je nejdivnější. Opět hanlivý, no, jako jasný, jo, jasný. Může to být i jako v nějakém tom, ale takhle Čína jako. Tak dobře. Čína je divná. Tak jako jejich stravování, promiň, ale tak jako když jedí jako živý zvířata, tak to není úplně jako to je divný. Ale není to asi nejdivnější. A pohledu, že jo, mm-hmm. A tvoří tu nebo detekuje tu divnost, ano. Jo. Ale já třeba vůbec nevím. Já vůbec nevím, protože já jsem neprocestovala celý svět. A kdybych všude mohla být, třeba aspoň měsíc, dva, tak možná budu jako schopná toho. Ale teď jako nevzdělanec, neznalec, já nevím. Já vůbec tak, nevím, kdo je divnej. Já se taky obávám, že na to jako úplně nejsem schopný říct jako objektivní Vy? Názor a proto se trošku bojím odpovědět. Nitro, to je nejdivnější. Jako Nitro, hned o jídle. Nitra, to je na Slovensku, ale to nechme to být. Zdravíme našich bratia. Tak přátelé, já vám moc poděkuju, že jste přišli. Pokud chcete být na jejich místě, máte k tomu několik způsobů. Je to tu můžete nás podpořit teďka kampani, anebo pak počkat a třeba si vás vybereme. My samozřejmě moc krát děkujeme za pozvání. Jsme rádi, že jsme tu byli. Děkuji moc. A krásný večer. A já moc děkuju, že jsem vás mohla takhle jako improvizovaně potkat a poznat a prohodit pár slov, jak říká Katka Hrachovcová, prostě mělo to tak být. Jako. Ano, mělo tak být. A jinak jako všichni máte Instagramy, takže Lucka napsala do chatu, kdyby vás někdo chtěl sledovat, že jo, tak může. A krom jiného vás uvidí, nebo možná už vás někteří viděli, v našem pořadu Hlas lidu, kde se ptáme lidu na názory a složité otázky, třeba jako náboženství a tak dál. Ano. Tak jo, tak moc tak vám děkuju. Taky díky, dobrou noc a ahoj. A protože se neuvidíme, tak všechno dobrý do roku 2022. Tobě taky, Petře. A doufám, že nejde. Se potkáme, až budete slavit 9 let. Tady zůstaneme. Tak my si za chvilku připijem, ještě máme hodinku, tak pak si připijem. Já přesně tak. Nemám tak brýle, neznám čas, nevím. Tak a já poprosím, tady teď to jedeme live, takže teď se bude switchovat tady. Vyměníme, tak jo, tak. Ahoj. Díky, ahoj. Ahoj. Díky. Tak tady budu střídání, jo? My zůstáváme. Tak střídání, my zůstáváme takhle. Já ti to jenom trošku. Jo, ono už to níž nejde. Tak já jsem představit. Tak a já to budu zatím komentovat. To je Filip Turek. On je tak vysoký, že není v celém záběru. Děkuju vám moc krát. Tak Filipa všichni už samozřejmě znáte. A to je naše Gabča, druhá půlka Vox TV. Tak, Gabče, já poprosím, jestli by si dáš co nejblíž k mikrofonu. Ano. Tak, Filipe, ještě blíž. Ještě blíž. Ještě úplně to musíš mít takhle u pusy. Úplně. No ty zvlášť, protože ty máš tu intonaci. Tak, přátelé, já nevím, jestli vás mám představovat, protože vás už všichni znají, že jo. Gabča, druhá půlka Vox TV a Filip Turek, český James Bond. Jo, dobře, no. Tak, já možná začnu. Vy jste přišli z natáčení, nebo minimálně včera jsme točili jeden pořad a točili jste ho vy dva spolu. Co o tom můžete prozradit diváku? Já bych to nechal na Gabče, protože já bych prozradil něco, co nemám. A hlavně je to jako její pořad, že jo? Mm-hmm. No je to tvůj Počkej, pořad Gabče, právě. Já jsem tam host, ale ty to šéfuješ. Teď se tady budeme hádat, či je to pořad, no, tak je to pořad nás obou teda, ale já... To náš pořad. Já myslím, že je to hlavně Filipův pořad, protože to je o Filipových názorech, kde já se ho ptám na určitý věci, který mu připravím a doufám, že vy to budete připravovat se mnou a že se budete ptát veřejně na to, co si Filip o čem myslí, protože váza přišla. Prosím nás, Mára si myslí, výborně, že tohle je váza, dobře? Tak tohle je... Jsem viděl na Mr. Kubelík show podobnou vázu vedle stolu. Trochu mě to vyděsilo. Tak já ti to dám, Teresko, do Márovy vázy teda. S dovolením. Maro váza.
No a asi je dobrý říct, že to je trošku nekorektní, protože Filip no tak je takový. Jako údajně moje názory jsou nekorektní, podle mě jsou úplně normální. Jako. Mm-hmm. To posuďte sami, že jo? No takže máte se na co těšit a myslím, že můžeme už i prozradit termín vysílání prvního dílu. Teď tu není Mára, který to bude mít na starosti, takže jestli to nebude... Teď přinesl kabelku, to nevím proč. Tak, přátelé, čtvrtek 6. ledna byste měli vidět první epizodu tady toho pořadu. Kolikátýho? 6. ledna. To je na Tři krále, to je krásné datum. Mm-hmm. Na Tři krále, kdy Filip bude říkat své názory a Gabča s ním bude polemizovat a ptát spíš se ho. Spíš souhlasím, ale dobře, i polemizovat. Já jsem přeslechla název toho pořadu. Mně se ten název vůbec nelíbí. A nám jo, s Petrem. Tak schválně, rozhodneš to, jo? Já řeknu. Já jsem ho vymyslel tak, to je Filip Turek se jmenuje, ano, takže Požních k Turkovi se to jmenuje. Ale jako já s tím souhlasím, samozřejmě já mu nebudu odporovat, ale jako prej to zlidový, no tak. No, ono už to zlidovělo, že jo? Aha, no tak jo. A my tomu tak říkáme pracovně, takže to tak asi zůstane. Já rozumím. Já vtip tam je, jo? Jo? Ano, ale víš, jak já jsem na tom s těma vtipama, tak... No, no. Ano, jo, je to dobrý. Tak je to odsouhlasený. Teď já to beru, já to beru. Ano, protože vždycky, když lidé uvidí Vesničko má středisková, tak se jim vybavíš. Jo, on tam ten chlapej ano. Povahově takový podobný, že jo? Takový průděs prostě. Ano. Jo, tak, přesně jo, tak. Jo, no. Tak, já tady mám, tak, přátelé, pokládejte dotazy, co by vás zajímalo a než položíte nějaké otázky, tak já si dám svoje připravené, to mám takové ty obecné. To jsou přemýšlím, ty filozofické, ano, co se tady možná... kladl předtím, jo. Já jsem se na tom Gauči celou dobu říkala, ježišmarja, ještě, že tam nejsem. A už je to tady. Tak, přátelé, co bylo cool, když jste byli mladí a teď cool není? ESO. ESO, přesně, úplně. To nebylo připravené. Ale vyhrál jsem, tak... Tak já sedím dobře, prostě. Já dneska sedím dobře. My jsme hlavně zjistili tady před domem s Filipem, že jsme úplně stejně staří. Mm-hmm. Takže jako to frčelo přesně. Takže jsme to 8, dobu. 8 pětky jsme, takže... Jasný, takže moje děti. Moje děti. Takže ESO. Terezo, co ty? Taky ESO? Ještě zopakujeme otázku. Tak, co bylo cool, když jsi byla mladá a teď už cool není? Cool bylo, že když jsi měl s někým problém, musel jsi mu stát prostě čelem. To bylo cool. To teď není cool, protože stačí, nebo napsat něco odpálíš něco. A tak. Hlavně hrozně a nebo snadno, se zaplakat. Jasně, jo. Přímost, jako. No, bylo, ono to i dobře jako staví člověka, že vlastně mnoho věcí si rozmyslíš, že jo. Když to napsat se dá papír nebo sociální sítě, snesou všechno na jedno kliknutí. Že jo. A my jsme, já jsem se dneska o tom zbavil s Petrem Reifem, což je policajt, tady bude mít taky pořad. A vlastně jsme se bavili přesně o tom, že... A to mě zajímá vlastně u vás, jestli máte zkušenost s tím, že nějaký fanoušek nebo antifanoušek spíš napíše něco nepěkného jako na Instagram, na Facebook a kolik máte zkušenosti s tím, že to napíše na Facebook anebo vám to řekne někdo v reálu. Protože já třeba za mě mám nějaké hezké zprávy, takové šťavnaté, ať už na Instagramu nebo na Facebooku, ale naživo se mi to ještě nikdy nestalo teda. No to je vlastně to, co jste teda říkali. Nikdy jako. No tak ty máš 2 metry na to, že si to jen mě tak jo, někdo to, jako úplně rozmyslí, no. Já teda jsem z vás jako určitě nejméně známá a tedy mám nejméně fanoušku, tím pádem logicky i nejméně antifanoušky, už ještě mám asi víc než fanoušku, ale mě píšou hnusné věci dost často a přišli jsme teda na to s kolegama ve Společnosti pro obranu svobody projevu, že to je pravděpodobně tím, že tam jsem jediná ženská. Uh-huh. Oni se jakoby cíleně vybírají ten nejslabší článek. Jasně. Přitom, kdyby nás znali, tak by zjistili, že tam třeba nejsem ta nejslabší, že to beru Jasně. docela v pohodě. Ale automaticky píšou mě vlastně, i když něco řeknou veřejně kolegové, tak prostě automaticky jde ta kritika na mě. Možná i proto, že jsem právě tam nejméně známá, tak ty lidi jako spíš předpokládají, že si to přečtu a třeba to rozšířím jakoby dál. Jsou to lidi, i který jsem znala osobně, tím pádem u mě už to je tak, že se to jako dotýká toho osobního života, protože když mi někdo napíše, většinou mi píšou, že jsem Vávrova svině nebo Putinova děvka. Jo, takhle. A když mi jako, což jako nevím, jak je to, že jsem v životě o Putinovi nikde nemluvila, ale dobře. A když to píšou, tak to jsou většinou
tady ty lidi, kteří píšou tyhle nadávky, jsou většinou lidi, kteří ani nepotkám v běžném životě. Ale pak jsou lidi, kteří si myslíte, že jsou vaši kamarádi, jsou třeba ve vašem i širším, i užším okruhu, a protože jim nějaký jejich kamarád řekne, hele, tam ta ženská je nějaká svině, a on automaticky, aby byl v té partě, tak přijme jako ten jeho názor. A takový člověk mi třeba napíše i pak osobně, nebo mi to řekne, když mě vidí, a třeba se mě odebere jako z přátel všude teda demonstrativně. No tak. Jo, to je už pak hezký. Jako ne, to je trest, jako to, asi, jako, že asi. Jako ono to, odebírám, ono to pak jako může být nepříjemný, spíš si myslím pro toho, kdo to zažívá jako poprvé. A ve výsledku, když jsem si to uvědomila zpětně, to mě jako až rozbrečilo, když to řeknu úplně upřímně. No ale vlastně nejvíc ocelilo. Pak už mi je jako úplně jedno, co si o mě lidi říkají, píšou, myslejí. Důležitý jsou ti, kteří u vás zůstanou, že jo? Ty jsou ty správní přátelé. No a já to zase beru jako ohromnou výzvu, jo. Mě třeba baví, když mi někdo napíše něco jako vulgárního, vošklivýho, a já vykám, odpovím jako úplně, úplně slušně. A teď se mi stalo zrovna včera, někdo mi napsal na Instagram, chceš FET za 200? A já jsem napsala, dobrý den, moc vám děkuji, nechci. A přemýšlím o tom, co člověka vede k tomu, že sedne a napíše takový komentář. Ale možná vy o tom něco víte. A odepsal? Znáte odpověď? Ne. Ne, odepsal. A pak tam byl ještě jeden jako typí. A tak se podívám, kdo to napsal, protože já neblokuju lidi. A to holčička, třeba 12 nebo 13 let. Aha. Ano, to se stává často to poslední dobou. No. Mně přesně, když mi někdo takhle nadává a pak jako teda sjedu ten jeho profil ze zvědavosti, tak zjistím, že jim je třeba do 18 dost často. A jako kde se to teda bere? Na Facebooku, to nevím, kde se to bere. Na Facebooku. Třeba nás tak vidí. Ale mně se teda minule stalo, jsem seděla, já mám bar a za barem mi dělá takový úžasný člověk, žižkovský spisovatel Kamil Marcel Hodáček, a on je takový hodně jako, jak to říct, extrovertní gay. A je takový, že se jako se vším hrozně dobře právě vypořádává, protože měl velice těžký život a vždycky právě umí co odpovědět. A já tam takhle sedím u toho počítače a zrovna mi přišla zpráva, kde bylo právě něco od nějakého cizího člověka. Gabriele, ty jsi ale pěkná svině, viděl? Nebo něco takového. A já jsem to přečetla nahlas tomu mýmu kolegovi, tomu Kamilovi. A on říká, no já bych mu odepsal něco ve smyslu, ano, makám na tom, drahoušku. A já jsem to z legrace udělala. Okamžitě, konec, on dal ještě odebrat tu původní zprávu a myslím si, že se toho fakt vyděsil. No. Mhm. Já tady přejdu k dotazům, jsou dotazy z publika. Tony K. se ptá, názor na LGBT a dalších 60 nebo kolik pohlaví? Možná Terezo? No, já nemám jako žádný názor, protože já si myslím, že je to každýho naprosto soukromá věc. Mhm. Jo? A to vykopávání těch příkopů mezi lidmi začíná přesně tam, kdy někdo začne říkat, že to není jako soukromá věc. A to vytváří v lidech nebo mezi lidmi rozbroje, které by tam normálně vůbec nebyly. Mě to vůbec nezajímá, kdo má doma, koho. Mně je to úplně jedno. A rozhodně takhle lidi netřídím. A není to to, že se dobrý den, Pernerová Tereza, heterosexuál. A vy jste kdo? A vy? No to je prostě tak strašně soukromá věc a já to všem přeju. Ať jsou, kým se cítí být, ale rozhodně to není naše vizitka, jako prosím vás. Rozhodně to není naše vizitka a myslím, že často jsou tito lidé zneužiti nějakými lidmi, kteří mají úplně jiný úmysly, než si ti lidé myslí. Mm-hmm. Jo? A jeví se mi to tak. Samozřejmě mohu se mýlit, ale mně se to takhle jeví. Takže já jim přeju všem jako ohromnou sílu, aby rozpoznali, kdo je využívá a kdo opravdu má na mysli jejich zájmy. Jo? To se totiž liší. No. Filipe, co k tomu dodat? Já si souhlasím. Exhibicionisti a aktivisti často zneužívají celé ty skupiny pro nějaký vlastní zájmy. Je to asi na dlouhý téma, ale myslím si, že to tak je. No. Určitě. A je hlavně to opravdu soukromá věc. Jo. Očkovaný heterosexuál. Nebo, jo, jako. Ty my už ano, si tady vytváříme nějaký jako portfolio, takový jako. Ano, budeš mít tabulku. Takhle. Tady zapadám, tady ano, tady ne.
Bože, když jsme, když nicméně, umíme ono, jako ono tam trošku normálně. Je špatný, když to pak zasahuje třeba do veřejných peněz. Když někdo chce v krizi dělat pochody, když chce někdo třetí toalety a tak dále, tak to už potom samozřejmě. Je problém, o kterém je potřeba hovořit, ale jinak do té doby bych o tom vůbec nemluvil a je to každýho věc. No. Ano. Já mám štěstí, že já jsem úplně apolitická, takže já furt jsem na té bázi toho mezilidského vztahu, kontaktu. Tam je to jako nejbezpečnější. Úplně bezpečný. Nejsou tam teda dotace, žádný nikde. Ale je to bezpečný. No. Gabčo, chceš se k tomu nějak? Já myslím, že můj názor každý zná, ale naprosto souhlasím s tím, co řekla Terka, řekla to hrozně pěkně. Dokonce já teda mám ve své bublině velice moc gayů, lezeb, transgenderů a nevím čeho všeho, super lidi, jaký písmenka úplně. To jsou. A oni sami, my většinou říkají, my se cítíme být rukojmými organizací, který za nás mluví ve veřejném prostoru a dost často v těch organizacích ty zaměstnanci ani nejsou z těch jakoby menšin. Takže tak. Tak, přátelé, a toto je Silvestr na Vox TV. Tohle můžete každý rok zažít s námi, jedině s námi. Ano, a pojďme si ale říct, že koncept, tedy obsahový, tady stvořil pan Kubelík, jo? Pan Kubelík. Ne, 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 to stvořili lidi. To jsou otázky dobře. Z lidu. Ale ty je vybíráš. Já je nevybírám. To vybírá produkční. Jo, takhle. Máš tak já jsem úplně ona ne, já tady to mám. Já tady ona mám. Už rovnou máže. No. To je dobrý pro začátek toho vašeho konceptu. To je úplně ideální. Tak, já tady... Kdy jsi naposledy někomu řekl, lomeno řekla, já ti to říkal? Furt. To já jsem tak usměju, že jo? Protože to všichni vědí, že už jsem to říkal. No, jako to dělá člověk často, no. Jo? To dělá člověk často. Takže... A zvlášť teda u dětí, si myslím, jako rodič k dítěti, že ano, jo? Ano. Vidíš? No, tak. To je ale strašný. Já jsem to neměla ráda jako dítě. To je hrozný. Napravím se, já, ano. Tak, já na to navážu. No, promiň. V novém roce. Nový rok už je za chvíli, teda u nás ve Vox TV. A... U vás až zítra, nebo záleží vlastně, teď je takový časový paradox, kdy to ti lidi sledujou, že? Ano, ty jsi si budou... prostě dal za úkol vytvářet chaos. Jo? Jedni tvoří strach, ty budeš tvořit chaos, ano. Tak a najdi tak. Se. Přátelé, jestli chcete chaos, tak na Vox TV. Jaký je nejhnusnější film, co jste kdy viděli? Mě hned něco napadlo, ale já to nemůžu říct, to je nejoblíbenější film mýho partnera. Tak doma si to pak řeknete. No. On to ví, že je pro mě nejhnusnější. Jmenuje se to New Kids Turbo. A ono to je taková... To milu. To jsem chtěla říct. Chtěla jsem říct, to Filip a ty, to budete milovat. Vy jste se jako ještě navíc podobní, že takový fakt jako nekorektní. Já ani nevím, jak to říct. Tam třeba na začátku přijde chlap, myslím, že skočí do bazénu a zabije dítě, že? Nebo něco takového. No, pěstí tý holce. No, je prostě tam mlátěj postižený a je to... No, benzínka vyhozená z duchu. Ano. Já většinou jako odcházím po 15 minutách a teď jsem ztratila určitě spoustu jako mužských fanoušků, protože to je ten typický chlapský film, ale mě to, jako já rozumím tomu, že to je nekorektní, přistupuji k tomu, tak já třeba miluju stand-up komiky, fakt úplně ty nejvíc nekorektní, co existují. Ráda na to koukám, ale prostě nepotřebuji úplně koukat, jak někdo mlátí člověka na vozíčku. Mě to, jako já chápu, že to někoho baví, ale mě to nějak jako nebaví to sledovat. Ještě, proto nejhorší film. No, pro mě možná jako nejdivnější, nebo on jako určitě ten film není špatný, ani není určitě špatně hodnocený, jo, ten film, asi herci jsou dobrý, všecko, jenom já to jako úplně tohle prostě nepobírám, no. Já jsem hrozně empatická, já se vždycky představím, že jsem přímo tam, v té situaci a že jako bych to nenechala jenom tak, že jo. Ale no, jako jestli mám mluvit úplně reálně, tak jako nejhorší film jsou takový ty těžký horory, že jo, nebo... Jako na to se nedá prostě koukat, srbský film existuje, kde je jako opravdu jako extrémní násilí a na to se fakt koukat nedá. Jako. A nejlepší někde... film je New Kids Turbo, takový belgický vkusný film. Je tam hodně kníru a dek. Jo, ano. Jo, takový, jako Jarda Jagr ještě. Jo, ale ano, jako tam mají mulety hodně, všichni. Jako hodně, no. A s knírem a je to skvělý. Já vůbec nevím, čověče. Ne? Ne, nic se mi jako nevybavil. Určitě trošku, něco znám. Jako určitě něco znám. Ano. Protože, no prostě mám to tady vohnutý, jako. No, ono už to, no ono už to dál nejde. To nejde už ne. Takhle narovno. Aha. Dál už to nejde. Tak já se počkej, takhle... náš tajemný. Takže se, ano, přátelé, jestli vydržíte do půlnoci, pravděpodobně se blíží půlnoc. Ještě máme chvilku, půl hodinky. Ano.
Tak, takže... Nevybavuju si žádný. Ne. Určitě existuje, ale teď se mi nic nevyjevilo. V pořádku, tak já mám další. Teď už pojedem ty silvestrovské, jako jo. Ano. Já tam ještě nějaké těžké vytáhnu určitě, ale jaká celebrita nebo kapela má nejhorší fanouškovskou základnu? Tak to se nabízí. Je mi jasný, že každý očekává nějaké odpovědi. Nejhorší fanouškovskou základnu. Nevím. Vůbec. Ale možná protože neznám fanouškovský základny jakoby kapel, kterým nefandím, že jo, logicky, takže... No já se nechci zase vyhraňovat. Minule jste mi říkali, že furt říkám něco negativního, že mě v životě neslyšel někdo někoho pochválit. A tady to jsou otázky tlače, prostě, kde mě do toho tlačíš, tak já nevím, no. Dobře, tak jaká celebrita, která tobě zůstane ještě nejhorší? Nejhorší fanouškovskou základnu, ty bys to měla vědět. Ten, kdo jí nemá přece. A ten má nejhorší ale fanouškovskou základnu. Tereza má krásný diplomatický odpovědi. Já doma seděla, nebo ne teda doma, ale někde jsem na vás koukala. A od začátku jsem si vás pustila, abych jako nebyla, abych věděla, co probíráte, abychom se nepřišli úplně, abych to nasála. A říkala jsem si, no to já tam ani nechci. Ona má tady nádherný filozofický diplomatický odpovědi. Ale zároveň většina lidí, kdo tohle jako dělá, tak plácá takovou tu zbytečnou jasně, vatu. Rozumím, a to tam rozumím. Není. Tak děkuju. A já jsem si mockrát říkala, ty on neplácám. Ale, a nezvažovala si někdy diplomatické služby, ne. Jakože já bych tě, za naší velvyslankyni bych tě hned bral. Ne. Opravdu ne. Škoda. Filipe, ty byliš kousek od hradu, takže bys to domluvil případně, ale Tereza nechce. No, tak. Ne, pro mě je ohromná svoboda i nesvoboda to, že jsem opravdu nevzdělaná. Jo? A na jednu stranu mi to ohromně vadí, protože já si umím představit, že jich spoustu věcí jako dělala. Mě fakt zajímá psychologie, zajímají mě jako lidi jako takový. Umím si představit, že bych někam jako mohla jít, někam růst. Jo? A tak mě to omezuje, to vzdělání, ale zároveň mě drží i nohama na zemi. Ale lidé, nebuďte hloupí, prosím vás, lidé. Berte si příklad ze mě, nebuďte hloupí. Vzdělávejte se. Tak. Tak, já tady mám dotázky z lidu. Zeptejte se, prosím, Filipa na prezidentskou kandidaturu. No, tak já jsem asi první údajný kandidát na prezidenta, který ho uvedli do nějakých jako statistik. Jakože mám dokonce nad Václavem Klausem mladším, jako by pravděpodobnost. Má kurz jako lepší. Filip je prezident Jaguar klubu teda. No, kromě akorát, jiné. Že já na to nemám ani věk. A vůbec o tom samozřejmě nepřemýšlím. To je totiž takový for, že jo. Že mi hodně lidí říká pane prezidente ano, dlouhodobě a já jsem potom ze strany se začal podepisovat jako budoucí prezident vás všech. Tak to viděl Dan, tak mi to ukradl Dan. A ten se toho chytil, protože už na to má věk. Takže to je, tam je zase to vlastně. No. Ano. Takže určitě ne. Počkej, teď kazíš ty kurzy sáskařské. No, to je pravda, počkej. No, počkej ještě. A třeba kamuflážník, to je třeba kamufluje. Nenechte se, jak se to říká, v pokru se... Blafuje. A těsně předtím prostě... Ano, řekne jasně, tak. Vytáhnu rodnej les, kde budu o 4 roky starší. Ale to je jako zvláštní, že tě předali do kurzu, když na to nemáš věk. To je jako spolíhané to, že jsou lidi blbí. Tak asi ty lidi tam stejně sází, i když jakoby ten věk, anebo třeba sází na to, že se změní ústava během příští roku, já nevím. Jako. A nebo že uděláme nějaký opravdu jako puč, že prostě půjdeme na náměstí. To už tady jednou říkali. Tak, dobrý den, mám dotaz Michal Novák, dotaz na Gabču, kterou mám velmi rád a je mi velmi sympatická a vlastně i dotaz na všechny ostatní. Mám jednoduchou otázku. Tři věci, které byste si vzali na pustý ostrov. Děkuji. Tak jsme se to konečně dostali do toho Silvestra. Jako první, že? Věci, musí to být věci, nebo to může být člověk, to je asi na mě. Jsou tady, jestli jeden z věcí je člověk, tak ano, asi tak se to dá pochopit. Svého partnera, protože ten je úplně opačný než já a tak to funguje v symbioze a bez něho bych byla jenom půlka a tím pádem by nic na tom ostrově nevybojovala. No pak asi nůž, protože bez toho by člověk se asi úplně nenajet. Já mám ho tady v kabelce, takže ideálně bych si vzala tu, pokud by to bylo možný. Protože tam mám spoustu důležitých věcí. Mě lidi říkají, že mám Hermioninu kabelku často, když ji nosím, přes toho vytáhnu úplně všechno. A no tak když máme nůž a partnera, tak už nic nepotřebujeme, že jo? Musíme být skromní. Tak partner má nůž, ne? Tak ani ten nůž si nemusí. Tak to já jsem nevěděla, jestli může on mít sebou věci, že jo? To už je otázka. Mm-hmm. No. Jako co bych si já vzal na pustý ostrov? Ano, tři věci. Vilu, dal... okruh závodní s formulema, no a nějaký, já nevím.
Tady máte tu skromnost. No to asi stačí. Ať jsem skromný, mi stačí dvě věci. Já, mně teda stačí jenom jedna. Jo? Jenom já bych si vzala certifikát. Protože ten bych tam chtěla mít. Jo. Abych totiž náhodou někoho neohrozila. Mohla se na pustém ostrově. Ale jak člověk může být jako na pustém ostrově, i když je uprostřed jako davu? Tak. Jak to lze v lidech jako probudit, že se cítíš prostě sám? No? Je to tak? Takže jachta by byla dobrá, jako kdyby tam člověka nebavilo. Ano. Tak, že... Takhle by bylo by dobré udělat si víc těch seznamů, no. Že jo? A pak použít ten vhodný. Protože já původně jsem taky si říkala, že bych si vzala muže, ale po dnešku, co byl jako nepříjemný, tak ne. Tak, dneska muž ne. Si to doma bude žehlit. Hele, doufám, že tam poběží nějaký titulek, že je to jako na Silvestra, jo? Aby si nemysleli, že... No, my tam vždycky máme toho Lonely Tunes, to, jo, že jo, řekne jo. Ironie třeba, jo, nebo sarkazmus, ano. Humor a tak. Takže jo. Můžeš mít úplně v klidu. Tak to tam můžeš nechat rovnou, že jo? Mělej smích by byl dobrý. Ano. Přidáme. Že už jako lidi nejsou schopni to sami rozpoznat. Tady na gauči se málo směje, už špatně tleskají, že? Ano. My máme tiché diváky. Ano, přesně tak. Růža Azurová se ptá, no neptá, tahle zakuklená postava mě svými tichými intermeci baví. To bylo Máro na tebe. Teď to bude asi na tebe, Máro. Ano. A jestli ještě chvilku vydržíte, ještě půl hodinky, tak Máru ukážeme, pokud jste nejedli. Já bych teda ale důrazně apelovala na svědomí pana Máry, že nemůže dojít k tomu, že by nebyl jako vidět na závěr. Ano, znamená protože třeba... tady spousta lidí opravdu čeká, jo. Bez masky. Masky a čepičky nenosíme. To ne. Jo, rovině se vybavil jeden film z 90. Možná se bojí prostě. Je to možná být jako vidět. Tak ono ukazovat se s náma v jednom videu není úplně bezpečný v dnešní době. Počká až na závěr, když toho, co řeknem, jo, a pak ano. Si řekne, jo, za to se postavím. Teresku, můžu tě ještě trošku ano. Připosadit? Ano. Vždycky mě připosadě, no. Jo. To jsem byla takhle ti u kulatýho stolu a furt mě tam zasouvali pod to. Ze mě už nezbylo nic. No, tak dobře, tak sedím tady. Ano. Tak, krásně. Ne, jedna, dva, jedna, dva, rozumím. Aby se ti sedělo příjemně a zároveň abys byla ano, dobře slyšet. Ano, tak už jsem křečí, dobrý, zeptej se. Tak dobře, no tak silvestrovská témata jsme zase upustili. Michal Tupý se ptá na všechny, kdo by podle vás měl být novým prezidentem po panu Zemanovi? Děkuji za odpověď. Inu, je to dotaz z lidu. Je to dotaz z lidu, no, ale... To je hrozná otázka. Ale... No někomu hrozná, udělíte ale polibek smrti. To je těžká odpověď, jo. Já to snad vezmu, jo. Jo? Já nevím. Tak my teda už víme, ale nesmíme naznačovat. Ano, ono by to udělalo brikule s kurzem. Sáskařský. No. Já to cíleně fakt nechci otočit. Říkat. Já se fakt myslím, že bych mohla těm lidem ublížit. No mám, jako... mám žhavej typ, je to žena, a není to ta Danuše Nerudová. O které lidé spekulují jako od nadcházející prezidentce, ale nechci to jméno říkat, anebo by to mohl být tady teda Filip, až to dozraje věkově. No a nebo Dan Vávra, to je jasný, že jo. To já musím říct, když to pro něj říct. Pracuju. No, to... Já nemám vůbec, jako, já zatím no, ale nevoltuju. Především nevoltuju. Spíš jako asi tušíme, kdo se o to bude jako ucházet. A bude to určitě Babiš, pravděpodobně Kalousek a tak dále. Takže, jako, takže to bude zábava. Bude to dost zábava. No. To bude velká zábava. Tak, ale tak jako asi lepší Kalousek než Babiš, i když těžko říct, že jo, to je jako... Ty jsi mi posledně říkala, když jsi byla u mě, že se k politice nevyjadřuješ, takže... Ne, já jsem neříkala, že se nevyjadřuju. Já jsem říkala, že jsem jako apolitická, že tomu moc nerozumím. Každou tou větou přichází nenávist od mnoha lidí, takže jestli se tohle teďka vyvrháváte, doporučuji. Ne, já to mám tak, že jako... jak ji nesleduju, jo, a nemám 100% přehled, tak bych nerada se pouštěla do odpovědí, které vlastně považuji, že by měly být nějakým způsobem vědomí, nebo by měly být nějak jako fundovaný. Jo. A já v tomhle plavu. Takže pro mě je to jako těžký odpovědět. Já se asi budu rozhodovat tak strašně intuitivně, jako trapně intuitivně, jo. Nakolik uvěřím, nakolik mi bude ten člověk bude bratelný, hratelný,
přijatelný se vším, s čím by přicházel, ale v tuhle chvíli já vůbec nevím. Mm-hmm. Jo? Já myslím, že tak to má velká spousta lidí, no, že se rozhoduje spíš intuitivně. Teď jsem koukal Václav Klaus jako starší, ano, pan prezident, tak jsem koukal na nějaký rozhovory s ním aktuální a teda mě připadá neuvěřitelně ve formě na ten věk, jo, takže jako je ale teoreticky si, možný. Ale nemyslím si, že by se do toho pouštěl. To je jako otázka, můj osobní otázka, názor, no, ale já nevím. Si myslím, že by asi to nebylo úplně nejšťastnější rozhodnutí, protože dneska ta doba prostě asi tomu nepřeje, ale teoreticky by to mohl být taky kandidát. No. Tady David Labaš se ptá, teď jsem přišel a nevím, o co jde, ale chci vidět Máru. Ano. Davide, počkáte-li ještě chvíli, ano, o půlnoci vyskočí z dortu. Davide, nějakém... škoda, že jste tu nebyli. Ano, přišel protože jste ohodně. Protože to, co tady bylo s Márou. Puste si to od začátku. Mára je vlastně něco jako ohňostroj. No. Ano. Kéž byste o půlnoci vybuchne Mára. Tak, to bude naše oslava. A teď tady máme dvě vypečené, jednu na Filipa, jednu na Gabču. Dobrý den, Eugen Pagodovič. Chtěl bych se zeptat vůdce v závorce Filipa, co je nejbláznivější věc, co kdy asi dělal? No, to by mě taky zajímalo. No, to já se asi bojím jako opravdu tady sdělovat. Odpovědět. Já se bojím odpovědět, opravdu. Jako. Jo, dobře. Normálně tak jako dej třeba bylo... s tou nejbláznivější. Nebo tak. To pořád nejde. Ne? Ne, já si myslím, že to by bylo až nějaká tisícá nebo dvou tisícá věc. A když věc. Je ten Silvestr. Že, pane... Hele. Ani nevím, jestli vůbec jako pro můj budoucnost je dobrý, abych to, tohle téma vůbec... Jo, takhle, to by mohlo uškodit. No, to tak by jako, mohlo uškodit. Jako ano, opravdu těch ano. věcí bylo asi opravdu hodně a myslím si, že jedna teda vypečenější než druhá, takže... Mm-hmm. Takže asi, divočák. Asi, no, takový hrozný divočák. Jako. Stálo to za to. Jo, bylo to hezký, jsem rád, že mám za sebou. No. Tak, Bobby Sixkiller, se vracíme do 90. Panečku, děkujeme za tyhle niky. Přišli. Dobrý večer, dotaz na Gabču, jestli si ještě pamatuje večírek v Jihlavě 2015, tehdy to bylo divoké. Hezký večer. Tak. V Jihlavě 2015. Jo. No, já ani nevím, že jsem někdy byla v Jihlavě. No, logika by velela, že jestli to bylo divoké, tak si to možná ano, úplně, ano. úplně nepamatuje. 2015, to je nedávno. To je 6 let zpátky. No. Ne, indicie? Nepamatuju. Poprosíme o indicie. Aspoň jako jakým směrem. Ano. Bobby Sixkillere, pošli nám Reno Reince, ať nám přiveze indicie. No. Tady, ne, takže... Nepamatuju, fakt ne, vůbec, ani nevím, myslím si, že jsem v roce 2015 vůbec nebyla v Jihlavě, ale třeba jo, nevím, fakt nevím. To jsem ještě nebyla abstinentkou, tak je možný, že jsem to zapomněla. Tak. Tak Jihlava nevyšla. Ať už byla Bobby nebo nebyla. To nevíme. Tak, já bych se zeptal, přemýšlím, jestli filozofickou nebo nefilozofickou. Co je nejdražší věc, jakou si kdy rozbila? Terezo. A pak. No, rozbila. Já jsem otrávila omylem rybičky. Sběrateli, jako, teda ne sběrateli, ale pánovi soused měl rybičky opravdu jako vzácné druhy a odjel a dal mi dva druhy krmení. Pravá strana, levá strana, takhle měl ty akvárka. Já jsem to přehodila a já jsem usmrtila ty rybičky, protože jsem zaměnila to, no prostě tupá mladá holka, jo. Tak to mm-hmm. asi myslím, že jsem, to bylo nejdražší, protože to mělo významnou cenu, zejména pro toho. Musel chovatele. Být nadšený, když no, se byl nešťastný, ale byl tak nešťastný, že ani nebyl jako naštvaný, byl opravdu jako zničený. Myslím, že to si nesu sebou celý život, že jsem tohle prostě takovýhle pitomej omyl, no. Rybičky. To mě mrzelo, no. Filipe? No tak já to mám poměrně jako složitý vybrat, co z toho bylo drahý, ale jako je to jednoduchý, nebyl to ani nějaký hrníček, ani talíř, ale jsem rozbil dvě, tři formule a nějaký auta, no, asi. A to je taky hezký. Takže a jedno jsem třeba vesel jako v podstatě jaký muzeální auto v Anglii, tam byl autobus nějakých holek a já jsem po nich čuměl. U toho jsem jako trošku ťuknul toho Jaguára vzácný. A hned to přišlo. A byl to takový jako ťukanec, takový výrazný. A ty formule, to bylo taky jako docela drahý. No, takže. Jo. To asi nic dražšího jsem asi ještě nerozbil. Promiň, než se dostanu, kolik stojí formule?
A tak jako já nevím, ale já tak to, to není rozbitý, takže bych to rozbil, že by byla úplně rozbitá a musela se opravovat. No, tak. Nedopadla jako rybičky. Hele, jednou jsem krmil sehřem loky a chcíply, když byla někde na dovolený. A to teda nebylo moc dobrý. Ale to je prostě, jak máš teďka, někoho krmit. No. To je, jako, to je hrozný. No. To chápu, že no, to je, ty bouračky. A to nevrátíš, jako. No, jako. No. Oni tam takhle zvrácený. Prej jsem udělal nějakou drastickou dietu, nebo co, jako nevím. No to je strašný, prostě. Tak vidíš, to, co nás spojuje. Gabčo, teď to musíš pokořit. No srdce Bobbyho z hlavy jsem asi rozbila před chvilkou, když si to nepamatuju. Jo, pokořila. Já jsem fakt nerozbila nikdy skoro nic, ale teď jsem si jako vzpomněla těma otrávenýma rybičkama. Yeah. Moje ségra bude strašně, já jsem nikoho neotrávila, doufám teda, ale moje sestra bude strašně naštvaná, že to říkám, ona nesnáší, když ten příběh někde vyprávím, ale moje sestra, když byla malá, tak spláchla křečka do záchodu omylem. No, ona milovala zvířátka a ona je nosila všude sebou a on jí prostě nějak asi vylezl na rukáv nebo něco, jak splachovala, tak tam spadl. Jenže ona už spláchla, že jo? Takže jak jsem tak točila ta voda s tím křečkem, tak z toho má noční bury do dneška. S křečkem mám tak strašný příběh, ale to fakt nevím říkat. No pojď. No ne, kamarád mi dal hlídat křečka, když jsme byli malí, že jo? Pojď to říct. A já ho toho křečka dal jako kamarádě se s tím mým křečkem a ten můj ho prostě killnul hrozným způsobem. Takže jsem koupil jinýho, pak jsem ho podstrčil. A teď se to, jestli se bude dívat, tak se to teď dozví. Takže to neodhalil. Počkej, a to proč? Takže zranin bude až v dospělosti. Jako normálně, počkej, jsme kamarádi jako od školky. Chodili jsme spolu na práva. Tak pozor. A ještě v té škole mi říkala, ti nevěřím s tím křečkem. A říkám, ty vole. No, tak teď jsem to jako profán. Ježiš, tak to já mám. Hele, mě tíží svědomí, to je jediná špatná věc, kterou jsem v životě fakt jako udělal, jako, že to je nefér, že jsem to prostě neprozradil. Ale já jsem to dělal pro jeho jako dobro, že jo. Jsem koupil fakt podobný a to bylo úplně stejně. Ale tak to je krásné, když se na Silvestra prozradil jedinou věc, která ti tíží svědomí. Jo, teď už. Teď už si svatý muž. Spadlo. Už můžeš být prezidentem. Máte zapnutý telefon? že bychom to jako vypointovali potom. Ty hajzle, já jsem věděl, že to není on. No. Já jsem teda, když jsme u křečku, tak mě, kámošovi se stalo, že k němu přišel to a chtěl si pohladit toho křečka, on ho kousl a jak bylo na tom prstu, tak on ho vzal, rozmázl ho o tapetu, ještě jeho oblíbenou s vrtulníkama, což ho naštvalo víc než ten křeček ve finále. Tak takové hezké silvestrovské historky můžete slyšet jedině na Vox TV. A po nás si puste New Kids Turbo a máte to teda. Ale zvážně děti jsou hodně fixovaný na křečky. Jo? Já jsem taky byla, si to vybavuju, jo? No, ale mě odešel přirozenou smrtí před mými zraky, takže mi ho nikdo jako nezabil, ale hrozně mě dráselo, že můj o 8 let starší brácha jako ho nechtěl pohřbít jako důstojně, jo. Takže si to taky vybavuju, ty pocity, že opravdu je to zásah. Takže křečci nás provazují. Terezo, máš něco provázejí, ano. Provázejí i provazují. Ano. Já dneska dostávám velkou lekci. Ne, vůbec. Mě máš bavíš, něco tak... Máš něco na pití, chceš? Já tamhle mám, já tam mám právě a voda plný. Jsem si právě ani jednou nepotáhla z té elektronické cigarety. Nechceš jen tak? No, bych se teď styděla. Tak přátelé, máme posledních 20 minut do nového roku a nezbláznili jsme se, jenom jsme realisté, takže nový rok slavíme dnes. Ano, my si ho vlastně o den jako tak, prodloužíme. Tak, my si to uděláme prostě. Začneme dřív. Dvakrát. Když nás sledujete zítra, pro vás tedy dnes, tak to máte složité, protože opravdu za chvilku bude... Počkej, a jestli si nás pustili v 9 třeba. My ještě, už musíme jít dneska jako od půlnoci ty předsevzetí, co jsme se dali. No, samozřejmě. Tak, já bych se vás zeptal, jak byste každý za sebe zhodnotili váš rok uplynulý, tedy 2021. Tak jako to dělávají děti do žákovský. Mají dřív sami zhodnotit a pak paní učitelka to uvede na pravou míru. Každý ho měl totiž jiný, že jo? A ono je nějaká obecná situace, ale pak jsou ty soukromé životní situace. No tak já začnu, když jste ostatní ticho, protože pro mě já pracuji v gastru, což asi většina z vás ví. Takže pro mě, jak většina z vás ví, byl ten rok hodně náročný. Ještě budou možná další roky hodně náročný, protože myslím, že to, co jsme ztratili v posledních 2 letech, budeme dohánět fakt jako třeba 10 dalších let. To, že jako dotujeme podnik, je naše rozhodnutí. To znamená, já si na to jako nechci vůbec stěžovat a vůbec brečet, protože jsem mohla dávno ten podnik samozřejmě zavřít. Ale u mě to fakt je jako dítě, který jsem budovala 7 let se svým partnerem. A my, když jsme ten podnik
před náma, tam byl fakt jako takový pankáčský doupě. Tady kluci už u nás byli, tak můžou říct, že to dneska vypadá fakt úplně jinak. My jsme do toho dali fakt všechno, hodně jsme do toho investovali. A já jsem se rozhodla se toho nevzdát i za cenu toho, že prostě když ta loď půjde dolů, tak jako kapitán na Titaniku půjdu s ní. A myslím si, zaťukám, že jsme to jako vydrželi a myslím si, že teď už nebudou ty cesty úplně jakoby tíživější, takže si myslím, že to už vydržíme. Ale tím pádem to byl pro mě rok obrovských změn, kdy jsem vlastně musela nastoupit, no musela, já to teď říkám, kdyby to bylo hrozný, nastoupila jsem do jiných profesí a vlastně i díky tomu jsem ve Voxu, že? Takže ono to je samozřejmě dobře, jak se říká, všechno zlí k něčemu dobrý, mě to jako hodně posunulo cestu úplně jakoby jiným směrem. Prostě jsem, tento rok byl pro mě asi velkou jako křižovatkou, ale určitě to nehodnotím negativně. A tím pádem ve výsledku, jak by ho jakoby hodnotila jako rok nových začátků asi. Mm-hmm. To je okay. Depresivní trošku, a myslela jsem to dobře. Filipe? Já to mám úplně jednoduchý. Já měl velmi úspěšný rok jako každý rok. Já jsem fakt v pohodě, no, takže... Jako... A já to zase jako mám, že tak strašně jako rychle to uteklo a hrozně se mi jako smíval čas, ano. Jo? Víc než kdy jindy prostě. Takže kdybych to měla zhodnotit, tak byla jsem hodná, no. Byla jsem výrazně hodná, snažila jsem se, mnohé se mi povedlo, pár neúspěchů tam taky mám, ale takových těch tvůrčích, které jsou potřeba proto, aby člověk to trošku přehodnotil nebo předělal a šel dál. Ale největší práci jsem já osobně odvedla jako na sobě, protože moje dcera je v pubertě, takže já jsem velice jako zapracovala na sobě, abych byla klidná, abych nevybuchla na první našlápnutí. Kolik je dceři? 13. 13. No. A moje dcera je kruťas. Jo? Ta je jako, jak se to projevuje? Ta je bez cenzury. Ta je do boxu. Ta je do boxu. Pozveme. Silně nekorektní. Jo, no tak to i pozveme. Učí mamince speciálně. Jo. Takže byl to ale zvláštní rok. Mm-hmm. Děkuju za něj jednoznačně a možná pochopím ještě později, až za 2-3 měsíce, možná za 2-3 roky, co vlastně se jako všechno odehrálo. No. Mm-hmm. Tady máme Karolin, já to mám tak blbě, já si to tady s dovolením takhle utočím. Karolin Alexandra Kasedy, jste výborní, díky a na nic se ptát nechci, protože jste úplně dostatečně luxferiózní dokonce. Krásný. Jsme luxferiózní, děkujeme. Otakar, to bude asi na můj rok, pane Kubelík, co zápas s Mike Pán vyšumělo. Já jsem se taky na to chtěla, ale zeptat, jo, takže děkuju kolego, jak jsme se domluvili. Tak to je můj rok v kostce, nevyšumělo. Nevyšumělo. Myslím, že tohle je nejčastší otázka, kterou jsem za celý rok dostal. Takže to... Připravuju se, teď je jediná pauza, kdy máme kampaň, z začátku jsem to ještě zvládal, ale teď mám pauzu, to znamená do konce ledna, než skončí kampaň, tak mám pauzu. A připravuju se, doufám, že kolega se taky připravuje a měl by být v dubnu. Pokud z toho druhá část nevycouvá, protože já nevycouvám, tak bude v dubnu. Ale takže... já chci teda říct, že znám Petra předtím, než se začal připravovat a teď, a že ta změna je fakt obrovská, i včetně těch kil, co schodil dolů. A vlastně od té doby, co my jsme se spolu s Petrem začali scházet, tak Petr schodil 9 kg, a já jsem je přibrala, takže já mu vlastně pomáhám. Ano, ano, Gabča mi hodně pomáhá. On předává nadbytečné, jo? Ano, přesně tak, to se už nepotřebuju, tak to, takže takhle, takže bude... Takže výtečná spolupráce. Děkuju, Gabče. Ale budeme se brzo ukončit. Bez ní bych to nezvládl. Tak. Jaký byl nejhorší host, co jste kdy měli doma a co dělal? To už je tak dávno. To nemůžeme říkat, že jo? No tak nemůžeš, nemusíš jmenovat. Jo, takhle. No tak to každý se v tom pozná. Se pozná. Se pozná. Jsme korektní totiž. No, pojďte do toho. A většinou je to opilá holka nějaká, že? No, protože je opiješ. No, samozřejmě je to dávno, že jo? Jako, ale to jsou nejhorší návštěvy, no.
k nám už jako hosti nesmí dlouho, máme ty psy. Jo. Oni k nám nikoho nepouštějí, takže... Já budu trošku u kulatého stolu. To... Zasun se tam! Já bych my totiž, víte, máme doma psy a oni k nám nepouští nikoho, takže já bohužel nemám žádnou dobrou odpověď. No. Ne, to je správná dobrá odpověď. Děkuju. Případně já to můžu začít titulkovat, kdyby se ti... Gabčo, ty tam evidentně nějakou historku máš. Ne, právě že ne, já si fakt nemůžu vzpomenout, ale víš co, já si zvu jenom rodinu. Většinou, jakože že máme relativně malej byt, takže to úplně není na takový ty večeře pro přátelé. A já, když mám ten bar, tak si logicky zvu lidi tam a tam mám hrozný hosty teda pořád. Ale jako v dobrým, ale prostě oni, když lidi přicházejí střízliví a odcházejí opilí, tak jsou dost často hrozní. Tak my jsme byli s Danem, to muselo být hrozný, že jo? A to jste byli střízliví docela, tak to bylo ještě v pohodě. A to umíte být horší určitě. Dneska tam byl Dan, tak to byl samozřejmě nejhorší. Vy pořád říkáte Dan. Dan Vávra. Dan Vávra, jo, já jsem... Tvůrce nevěděl. Mafie. Ano, ano. No tak ono je víc Danů. Ano. Nezlob se na mě, že se ptám. Ne, to je naprosto pořád. Teď já bych to pak špatně vyprávěla. Víš, oni říkali, že Dan no, byl že tam. Dan. No, a teď nevíme, každý který. Každý si představí svýho Dana. Jaký? Každý má, jasný, každý zná nějakého Dana. Tak přátelé, máme posledních 12 minut do konce roku 2021, takže pište do chatu, jestli co byste popřáli, nebo co byste si přáli v roce 2022. Co byste popřáli a co byste si přáli v roce 2022. Obojí to tam napište. A já se zeptám, jak jinak by země mohly řešit spory než válkami? Jak jinak? No, diplomací, tak to je jasné. Dobře, tak to byla jednoduchá odpověď. Tak, když máme ten konec roku v České republice, tak by mě zajímalo, jak vnímáte Čechy, nás jako národ? Nejlepší národ na světě. Mm-hmm. Ale samozřejmě hrana mezi vlastenstvím a nacionalismem je takový, to, že říká, že ty ostatní národy jsou špatný. Musíme vyzdvihovat ten náš, jakože je skvělej. A neházet špínu na ostatní národy. To je ten rozdíl, který si lidi jako hodně často neuvědomují. A proto je tady jako mnoho vlastenců, kteří schytávají kritiku z takových těch liberálních směrů, protože nevidí tu hranici mezi tím, jakože milují svou zemi, anebo opovrhu ostatním. Takže to je docela takový jako zásadní asi. Máme teda... humor taky, máme dobrý tak, humor. Ano. Tak, mě teda automaticky naskočilo smějící se bestie, přesně. No. Ale obecně si myslím, že jako takový ty pojmy typu patriotismus, vlastenectví, já nevím, možná i národovectví, jsou dneska jako až hanlivě braný a mě to je hrozně líto. Protože já třeba jsem určitě vlastenec patriot, jsem ten člověk, který by klidně se vyvěsil vlajku na ulici úplně jako hrdě každý den. To by se mělo začít dít. Hele, začneme, co? Na novej rok? To bude to předsevzetí. Úplně hrdě každý den a fakt bych se za to jako nestyděla a přijde mi hrozný, že vůbec mi jako lidi vnucujou tu myšlenku, že by mi za to mělo být stydno. To je... Takže my jsme tady takový vlastenci, tak to byla. No, já, jsme hezký Tereska. Národ. Opravdu jsme hezký národ. Jasně, že neseme si sebou tíhu nějakou jako historickou, která je daná, ale to neznamená, že je to jako špatný. Jo? Já myslím, že překonali jsme takové věci ohromný, že to v nás musí být přece zakořeněný. Tam to někde musí být. Ty historické krize právě scelují ten... Taky jsem o tom přesvědčen. Nebo takhle, to historicky je vidno, že to tak je. Tak... vydržíme, zvládneme všechno. A čím víc zemí člověk pozná po celém světě, tak tím víc miluje jako tu naší. Věřím vám to, já tohle poznání nemám a až teď v tomhle věku mi to ohromně chybí. Doporučuji začít cestovat úplně jako na důchod ideál. Do bezvědomí. Ano. Na důchod ještě ne. Ne, já myslím, jako, že teď ještě budu pracovat. A, jo, tak pak na ten německý důchod hezký. S karavanem po celém já světě. Já a můj certifikát. Jdeme vpřed, jo? Ano, na ten pustý ostrov. Tady Pavla Němečková, já bych si, už jsou přání, já bych si přála příští rok se konečně dostat do ČR a vidět babičku po 3 letech. To je krásné. Tak, Miroslav, želám si do nového roku čo najviac slobody, slobody prejavu a nekorektnosti. To vám, Miroslav, dodáme. Tvoje slovenština je dost nekorektní. Prečo? Ale tak můžeme hovorit po slovensky. Já myslím, že ty bys neměl. Dobre.
A ty vieš, prepač, keď bratia nás pozerajú, tak kto viete hovoriť? Tady Mára zo Slovenska ukazuje, že fakt to je hrúza. Tak Mára, máme tu na aj Máru. Lebo hovorí ako Miro, nie? Všetci Česi hovoria ako Miro. Akože Meky Žbírka? Áno. Tak dobre, tak môžeme ako Meky Žbírka troška. Mára, páči sa slovenčina? Alebo nie? Dobre, ideme... Ozaj dobré, Babiš, ale nebudeme robiť. Miroslav, yes, páči sa mu. Hej? Posledných 8 minút. A pak to končí proste. Pak je nový rok, želáme všetko najlepšie. A umieš ísť nejaký L? Ľudovit Štúr. No tak. Vikingská slovenčina je top. Ďakujem. No, ďakujem. Poslouchám vás nekorektne, přeju vše nejlepší do nového roku. Jiří Oto. Děkujeme, Jiří. Tak. Jednou, to je jak s tím šeptem, že jo? Když ano. Někdo začne šeptat, tak všichni zpozorní. Je to jsme tam? No tak. Tak, já super. Posledních tak pár otázek a pak si připravte své projevy do nového roku. Dobře. Já mám projev. Já vás varuju. My jsme dopředu. Vlastně rádi, že vás tu máme, protože můžeme se krásně vzdát té hozené rukavice. Já jsem tady narazil a nevím, co jsem přitom dělal, když jsem vymýšlel tu otázku, ale taky položím. Taková hezká silvestrovská. Měla bys mít legální možnost prodat svoje ledviny? Jako na Filipínách za 1500 dolarů. No ale já jsem si tu v závorce udělal téma prodej lidských orgánů. Nevím, z čeho jsem tím chtěl docílit, nebo to, ale vlastně... No tak já si myslím, že je na čase, aby si tu otázku položil ty sám. Jo? Když jsi si takhle pěkně vymyslel. Aha. Tak jak to máš teda? Jestli by mělo být legální prodat svoje ledviny? No pokud bych se tak rozhodl já dobrovolně, tak ano. Neměl by mi do toho nikdo co kecat, ale hrozila by mafie a tak dále. Takže je to složitější. Ale mělo by to být jednoznačně legální, protože by to upozadilo ten obchod v těch rozvojových zemích, kde se to děje úplně běžně a kde otec od rodiny prodá ledvinu, aby uživil svých 12 dětí. Konkrétně v Manile na Filipínách je to nejrozšířenější sport, někde si nechat v průchodě vyříznout nějaký orgán a prodat ho za 1000-2000 dolarů. Takže to téma není úplně vtipný, je spíš jako napováženou a mělo by to být legální. Mm-hmm. Já jsem nechtěl být vtipný. Je to ale silvestrovský. Je to tenhle silvestr jenom na Vox TV. Vážné silvestry na Vox TV. Řešili COVID, prodej orgánů a tak dále. Co to bylo ty? Ještě mě jsem pozval, no tak jako to. Ano. Terezo, kdybys nevěděla, tak Filip je možná jeden z nejbanovanějších lidí na českém Instagramu. Na světě. Tím jsme začínali, že jo? Ano. Tímhle, ano. Jo. Tak. Ježíš. No, co, to zní dobře. Když jsi to psal takhle? Hele, různě, já si to tak sepisuju, co mě napadne, nebo co někde vidím třeba jako dobrou otázku. A není to tak, že původní otázky třeba pro někoho potom přehoupneš někomu jinému? Ne, je to konkrétní, ano. Ne, systému. Pak mám obecné. Jasně. To jsou třeba teď, jak dlouho si myslíš, že na tebe budou lidi vzpomínat, až umřeš. To tam fakt máš? To tam tady mám. Já nemám brýle, takže já vidím jako čárky, že tam jsou, ale... Tak to hezky zakončíme ten rok, ještě máme 5 minut. To je super silvestrovská otázka. Je to perfektní, ale mně se to docela hodí. Byla jsi někdy na silvestra lepší prostě? Ne. Mně se to hodí, ale u nás je to aktuální, protože já poslední dobou jako často zmiňuju to, že jako odejdu, že jako zemřu. Jo? A všimla jsem si to díky tomu, protože mi dcera řekla, no a teď bude následovat, že umřeš. A teď já... To je skvělý, jo. Tak jsem se jako otočila, říkám, já to říkám jako nějak často a Natálka furt. A já říkám, no tak samozřejmě jsem chtěla vybruslit z toho, tak říkám, já to dělám proto, abyste se na to připravili, abyste to přijali a abyste oslavovali
až ten jako fakt přijde, protože to k životu patří. Samozřejmě skvěle to zní, jo. Ale myslím, že svět je v současnosti, nebo ten náš, vnímá tu smrt hrozně negativně. Je to prostě tak. Smrt může být i veliké dobro. Takže já bych hrozně jako chtěla, jak zněla otázka? Já asi brzo umřu. Jak dlouho si myslíš, že na tebe budou lidi vzpomínat, až umřeš? No snad při tom obřadu aspoň. Doufám, že se budou veselit a smát. No ale jako třeba v Mexiku se to oslavuje, že jo? Tam jako... exhumujou a vyndávají je ke stolu, že jo, po roce vždycky. Fakt? No, opravdu, ty strouchnivělý mrtvoly. Jako tak ono svým způsobem se to oslavuje párte, i u nás, že jo? Ten kar má být taková ta jako už sladkobolná záležitost, kdy dochází k tomu smíření s tou smrtí. Já třeba osobně, když se za sebe vraždila jedna moje velice blízká rodinná členka, tak jsem... Nevím proč, byla jsem mladá, blbá, nešla jsem na pohřeb. Nějak jsem jako z toho byla vyděšená hrozně a nechtěla jsem na ten pohřeb jít. A do dneška, je to už asi 15 let, a do dneška mi to tam strašně chybí. Mm-hmm. Je taková taky to smíření nenastalo, jak potom u těch dalších členů rodiny. A myslím si, že ta oslava tam má být, protože vzpomínáš na ty hezký prožitky s tím člověkem, na to, co tě dal. Takže myslím si, že je fajn to oslavovat i zároveň. Ty si to samozřejmě pak musíš oplakat. Tak. Nebo? Bylo moc hezky řečeno. Mm-hmm. Přátelé, podpořte Vox TV, protože to je jediná televize, kde pár minut před koncem roku řešíme smrt. To se vám na Nově nestane. To se vám nestane. To vám můžu garantovat. A nikdo to nezakázal. A nikdo to ještě nezakázal. Nikdo neřekl, to je blbý. Tak já bych poprosil Máru, kdyby nám pomalu rozdal skleničky. Podle mých nepřesných hodin bychom měli mít 2 minuty. Do dalšího dne vlastně. Tuhle chvíli, ale... už brzy bude. Tak ano. Přátelé, takže... já se podívám to ještě... To můžeme volně přejít vlastně do toho. Budeš dělat potom live streamový maratony. Ano, jo? Přesně. Jeden, no, to si nechme jako překvapení, ale hranatý člověk, milé vidět, milé slyšet. To je... Ano. Jak to víte? No, tak dobře popsaný. Jako. Dobře, myslím, že jsem se z toho zakoktala. No ne, slukám, tak já to jenom v rychlosti. Tak samozřejmě, jakože já jsem ten hranatý. Konec člověk. Fin, nový rok byl zrušen. No, on už byl, nebo co? Já tady mám 23:59. Tak, přátelé, jdeme na to. Máme tu i alko, i nealko pro nás zápasníky. Tak. Pojďte za náma, přátelé, a vrchol přijde i samotný Mára. Tak Filipe, možná se ujmi. Já myslím, že by měl, ale to musí. Tak. Počkej, Mára jde, Mára jde. Mára, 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 Mára. Je to on. Tak. Přátelé. 3hodinové čekání tak, na Máru. To je on, to je on. Přátelé, nevím, jestli jsme... Ještě je 23:59 podle mých hodin, no, takže... Tak to ještě může trvat. Pane prezidente, projev. Projev. Novoroční. Tak, nula. Stříkat to snad nebude. Máme. Já čekám, že jo. Můžeme. Už by to mělo být. Tak. Kam, ale fakt, jako to fakt poletí. Na sebe. Jo? Ne, já už jsem pustil. Nebo do ruky, vyslovovali. Tak, pane prezidente, takže, projev bych prosil do skleniče. Kdo chce nealko? Já si dám nealko, ale řekněme, že tak to někdo to mám pronášet projev. Alko? No malinko, ale jenom, jo? Malinko, když už končí show, tak mohu. Malinko. Moc tak jako akorát malinko. Kdo ještě? Taky malinko. Alko. Tak přátelé, já jenom teda, než pan prezident dá svůj projev. Tak, já tak tady já za něj projedu. Možná převezmu rozlívání, co může soustředit. Monty Pythonův smysl života, tam je vše, ano. V novém Eugen Pagodovič v novém roce 2002 si přejí mít vlhkou třetí sedačku na pagodě. Ostatním přeji, aby byl rok lepší než tenhle, a to tenhle byl fakt super. A chci se zeptat Filipa, co jen jeho oblíben. Dobře. Nevím, to teď, takže pane projev. Prezidente, dobrá, teď takže, projev. Jestli socialismus by neexistoval, kdyby,
kdyby v naší krajině fungovala občanská společnost, takže se bude starat o slabší. Takže já mám pocit, že vy jste tady hodně mluvili o těch dobročinnostech, tak bych chtěl lidem říct, že hlavně ty, co teda mají jako koule, ať je zapnou a začnou přispívat. Protože vždycky, když já dělám něco, jako že někam posílám peníze do nějaký nadace, tak mi posílají 15letý kluci někde z vesnice, že tam poslali 500. A moji kamarádi, kteří se předhánějí v pařížský prostě s novejma lambama, tak většinou se mi úplně neozvou, že něco poslali. Jo. Takže bych asi apeloval jenom na to, aby lidi začali přemýšlet nad tím, že stát tady není od toho, aby se staral, ale že by se měli starat jako všichni prostě. Tak to je asi... Vzájemnost je hrozně důležitá. No, takže... Tak, Tereza řekla, ta vzájemnost je strašně důležitá. Já ti, no. Protože to tam není slyšet. Krásné. Ta vzájemnost je strašně důležitá. Tak. Tak, já to tady já zakončím. Já si nebudu stoupat, protože to nebudete vidět. Ale bratia nás sledujou, prýděm domů z Kalby a idem si po pivo. Takže rovnou. A tady byly dvě krásné. Smrt je skoro jako očkování. Taková tečka. To je tečka. A Miroslav to krásně, tím bychom to uzavřeli. To je krásné. Společně zaželáme smrť tomuto roku a privítáme nový. Takže přátelé, děkujeme za vaši podporu. A... Na smrt. Na smrt. Na zdraví. Šťastný poslední den. Tak přátelé, dejte si s náma. Prý je to slyšet. Čekám, kde domov můj. Nebudeme zpívat, to bychom vám neudělali. Terezo. Ahoj. Tak to je Mára. Ahoj Máro. Tak děkujeme a doufám, že se nám všechno podaří a vám taky v novém roce. Šťastný tak jo. Šťastný nový rok. A teď je otázka, kdo to vypne, Máro? To je krás. Hey Siri. Tak jo, děkujeme a ať máte nejlepší rok, jaký chcete. Ano. Tak ještě tady. Tak to vypni. Máro, vypni to. Uděláme varholovskou zeď.